všechny větší. Na kříži smrt porazil Ježíš, od pekla můj život zachrání. Z mrtvých stál, hrob se vyprázdnil, živý je nad smrtí zvítězil, on sám a sama, Ježíš je živý. Je živý. Můj šťastný den, on obmyl říky mé. Můj šťastný den, on stvořil vše nové. Už nebudu stejný. On změnil život můj, až před ním stanu tváří v tvář. Svobodný bez trápení řeknu Ježíši. Úžasný pokoj s radostí, na věky mě naplní sláva. Uvidím, že Ježíš je živý. Je živý. Můj šťastný den. Šťastný den, on obmyl říky mé. Můj šťastný den, on stvořil vše nové. Už nebudu stejný. On změnil život můj. O, jak sladnostní den. Tak nádherný den, ten zakrátný den. Jak majestátné a slavné je jméno tvé. Můj šťastný den, šťastný den, on obmyl říky mé. Můj šťastný den. Šťastný den, on stvořil vše nové. Můj šťastný den, on obmyl říky mé. Můj šťastný den, on stvořil vše nové. Už nebudu stejný. Pane, za tvé spasení, díky za tvoji záchranu. Uctíváme tě, Pane, dneska na tomto místě. Děkujeme ti za tou přítomnost. Tvůj domov je v srdci mém, od začátku toužíš být v něm, i když já se bráním, ty jsi mě zachránil. Hej! Ježíši, tvou lásku znám, sám celého mě máš, celého mě máš. Láska tvá v srdci mé stále proudí, každý den stále víc, já se měním. Tvá skvělá láska plní mě novou sílou. Jenom nevěrný, láska tvá v
srdci mé stále proudí. Slyšíš, už přichází jeho chvál, uctívej a k nebe k nám se stoupí. Tak se
pozvedám i hlížím obzor. Naději novou mám, z prachu se pozvedám a zavolám. Slyšíš, už přichází, jeho chvál uctívej, ať nebe k nám se stoupí. Tak slyšíš, už přichází, jeho chvál uctívej, ať nebe k nám se stoupí. Jsme svobodní, prameny proudí v nás, nic nezastaví nás, tančíme před tebou. Jsme svobodní, prameny proudí v nás. Ta řeka nám život dává.
Díky, Pane, za řeku života, za spasení, za to, co máš připraveno pro ty, kteří tě milují. Děkujeme ti, Pane, za tvou lásku. Děkujeme, že jsi se nad náma smiloval. Haleluja.
radost mě plní. So
chci stát. Yeah.
slávy, hoden si našich chvál, vítěz a král. Ježíši, úžasný, moc si jsi stále, úžasné jméno má. Yeah.
že noc stojí při mě, můj Pán stále chrání mě. Když je noc stojí při mě, můj Pán stále chrání mě. Jsi dobrý, čekej na Pána, na svatého Ducha, na jeho vedení, naplň se svatým Duchem. Víte, že mluvíme o boji a dneska bude velice silný odkaz, velice závažný. Budeš potřebovat sílu, aby si to vůbec unesl. Aleluja. Kilaitora labaši alamantas. Aleluja. Pozvedněme ruce, protože v Biblii je napsané mnohokrát, že pozvedejme ruce k Pánovi a toto je ten čas, kdy se nejlehčeji pozvedají ruce k Pánovi a kdy to má veliký význam, protože Boží lid své ruce pozvedá k Bohu, který je vládcem celého nebe, který trůní na nebesích. Haleluja. Haleluja. Pane, jako malé děti k rodičům, tak zvedáme své ruce k Tobě, jako ty, kteří chtějí, aby si je ty vzal svými rukami a pozvednul k sobě, vzal do náručí. My tě chválíme, Pane, vyvyšujeme, my se Tobě vydáváme, odevzdáváme. Modlíme se, Pane, aby Tvoje síla, Tvůj duch, Tvé pomazání bylo na nás. Prosím Tě, Pane, aby si nám ráčil dát i dneska ducha moudrosti a zjevení k pravému poznání Tebe. Já se modlím s veškerou autoritou jména Ježíš. Se modlím proti těm hradbám, proti veškerému nepochopení a povyšování se proti Boží známosti, kterou Satan staví v lidských myslích a kterou se mu podařilo vystavit v našich myslích. Toto ať je zbořeno i dneska v tom mocné jméně Ježíš. Ať je to zbořeno mocí svatého Ducha. Ať je to zbořeno jménem Ježíš. Ať je to zbořeno mocí krvi Kristovi a mocného evangelia, které je mocí Boží na záchranu spasení každému, kdo věří. Modlím se, Pane, ať jsou otřeseny mocnosti, ať jsou zničeny skutky ďábla v životech lidí, bratrů, sester, ponejprv a těch, kterým zvěstujeme evangelium. Jdeme proti tomu jménem Ježíš, proti veškeré moci, úskočnosti, ďáblovi, taktice, ďábla, ničíme to, božíme to mocným jménem Ježíš, ve jménu Ježíš.
Tak jak šel Dávid proti Goliášovi, tak my teď jdeme proti ďáblovi, satanovi a veškerým mocnostem temnoty, zlým duchům v povětří. Zavazujeme vás pro tu moc a sílu jména Ježíš. Zavazujeme síly, které by chtěli bojovat proti Božímu království, utlačovat Boží království v našich životech, v nás, ve jménu Ježíše Krista. Se tomu spíráme ve jménu Ježíše Krista, bojujeme proti tomu, zavazujeme vás, vyznáváme, že vás porazil Ježíš, vyznáváme, že Boží syn nad vámi zvítězil, že vás odzbrojil a že má veškerou moc, a tam, kde je vzývané jméno Ježíš, tam je Boží království a jeho vláda přítomná, a tam musí ustoupit království temnoty. Vytlačuj ve jménu Ježíše Krista každého zlého ducha, vytlačuj ty mocnosti temnoty, ten vliv, vytlačuj ty konstrukce, vytlačuj tu organizaci, vytlačuj ve jménu Ježíše Krista pryč z našich životů, srdcí, myslí, z našich rodin, vytlačuj to v mocné jméně Ježíš, pryč z našeho zboru, vytlačuj to ven z tohoto města, vytlačuj to pryč ze životu těch, kteří uvěřili v Ježíše, kterým jsme zvěstovali slovo. Vytlačují to mocné jméno Ježíš, bořím ten záměr a plán, který má ďábel s naším sborem, veškerou tu taktiku, ničím v tom mocné jméno Ježíš, a vyznávám, že to, co Ježíš nás započal i dokoná, vyznávám, že to dokoná s každým jedním z nás, který se hlásá k Ježíši a do Božího království, a který patří do domu Božího, a který se počítá mezi Boží děti, a kterého jméno je zapsané v knize života. Vyznávám, že pro Boží jméno, pro Boží milosrdenství, pro jméno Ježíš, pro krev Kristovu jsme chráněni jeho moci, jeho duchem, jeho krví. Vyznávám, že žádná zbraň sestrojená proti mně, proti nám se nepovede, a každý jazyk, který povstal proti nám, proti mně, bude odsouzen, bude vyhamben, bude ukázán jako lživý ve jménu Ježíše Krista. Vyznávám, že každá zbraň sestrojená proti nám se nepodaří, protože Bůh to zařídí, protože je mým Otcem, protože je ten, který nám to slíbil a zaslíbil jako dědictví Božích dětí, že žádná zbraň, kterou sestrojil ďábel proti nám, se nepovede. Že žádný jazyk, žádné slova, které jdou proti Božím dětem a jejich zničení, se nepovede. Protože Bůh má záměr, Bůh nás zvěděl, Bůh nás předurčil, Bůh mě povolal, Bůh nás povolal, Bůh nás obdaroval, Bůh nám dal plán a cíl, a to, co započal, i dokoná v našich životech, a Boží království bude růst a Boží království se rozšíří. Rozšíří se na nás, rozšíří se kolem nás, rozšíří se skrze nás, v tom mocné jméno Ježíš. A my budeme růst, protože je to Boží plán, Boží zaslíbení, a veškeré ty síly, které stojí proti tomu, vytlačujeme, ničíme je, vyzýváme je, aby se poddali pod mocnou Boží ruku, vyzýváme je, a na ně přijde moc Božího království a Duch Svatý přijde na ně. A tak, jak se postavili proti nám, tak sedmými cestami a sedmnásobně větší sílou budou odraženi v tom mocné jméně Ježíš. Protože velký je Pán, velké je Boží jméno, velký je Bůh Izraele, vyvýšený nade vším, kterému je dána veškerá moc na nebi i na zemi. Ježíš je Pán, Ježíš je král králu a pán pánu. Před ním se pokloní každé koleno. Ďábel, satan zloží a skloní svoje kolena před ním. Padne na kolena. Každá mocnost se skloní před ním. Všechno království temnoty bude zničeno, všechno království temnoty bude odstraněno, a Ježíš bude vládnout, a Ježíš a jeho vláda naplní celou zemi. V tom mocné jméně Ježíš. Toto je pravda Božího slova, toto je Boží plán a záměr, toto je tajemství a moc živého Boha, a toto se naplní na zemi. A já tě prosím, Pane,
aby sme byli v tvých plánech a cílech. Ja ťa prosím, aby sme stáli v tvojej armáde. Ja ťa prosím, ráč každému dát ducha moudrosti a zjevení k pravému poznání tebe. Osviť oči každého mysle, aby videl, jaká je nádej tvého povolání, jaké je veľké bohatství tvého dedictví medzi svatými a co ta nesmírna veľkosť tvé moci vzhledem na nás věřící, kterou si vypůsobil v Kristu Ježíši, když si ho vzkřísil z mrtvých a posadil si ho po své pravici v ponebeských oblastech nad každé knížectví a nad každou mocnost a nad každou vrchnost a nad každé jméno, které se jmenovalo v historii, které se jmenuje teď a které se bude jmenovat a bude zjeveno i v budoucnosti. Všechno si podal pod nohy Ježíše Krista. Všechno si podal pod nohy Božího Syna. Všechno i nás a všechno si naplňuješ ty sám pro sebe i nás a všechno podáš i pod naše nohy a je napsané, že brzy skrouší satana pod naše nohy a je požehnané, vyvýšené a oslavené tvé jméno v tom mocné jméně Ježíš. Haleluja. Haleluja. Kilaj šelamára makata parába basíple batíne rantas a kerbáni o kembromás. Haleluja. Haleluja. Dobré, Pane, je bojovat tvé boje. Modlím se za každého, ať Pane má moudrost a vedení svatým duchem, jak bojovat dobrý boj víry. Modlím se, Pane, ať na každého přijde pomazání svatého ducha, protože je Božím bojovníkem v Boží armádě. Zařaď každého, Pane, na to místo, kde má stát a kde má bojovat dobrý boj víry. Mocné jméno Ježíš. Modlím se, ať není zneužívaná tělesnost nikoho pro satanové cíle. Modlím se, ať není tělo, duše, duch zneužívan ďáblem. Ať nikdo nevědomé nebojuje za království temnoty. Ať nikdo není v řadách nepřítele, protože má nevědomost, protože nenasleduje Pána. Zbož, znič, Pane, každou moc nepřítele. Kilo šalamati kalamor mas a barbela lotara latia kikapa ilanta šalanihta hel a berbeke tutli nazaratina marani akibo. Haleluja. Iran šolamanis i kramanti amengadoros eble batara lansia telgani i primasta lobašata fadiga has. Haleluja. Il arto ti a chi si permanas, ablamati che tora labati a si permasos, i bremati a chi blemanas, ebramai chanati che toras. Haleluja, haleluja. Děkujeme ti, Pane, že ďábel nerozumí řeči Božího království, že nemá jak odhalit taktiku, nemá jak odhalit plány Boží, ze zničením jeho armády, jeho moci, jeho struktury a jeho organizace. Děkujeme ti za to, Pane, že ďábel nerozumí lásce, nerozumí milosrdenství, nerozumí pokoře, nerozumí tomu, jak se bojuje, boj, víry. Děkujeme ti, Pane, za to, že jsi nám dal všechno k tomu, aby jsme zvítězili. A děkujeme ti, že vítězíme skrze víru a že ty jsi vítězem a my spolu s tebou. Děkujeme ti za to místo, kde jsi nás dostal, že sedíme s tebou v ponebeských oblastech a nikdo nás odsad nedostane. Ať je požehnané tvé jméno, Pane. Haleluja. I kermasti a bás. A prebásel arto di a kišelmane i plaváro onti a ke. Ať přijde na tebe síla Boží. Ať přijde na tebe zbroj Boží. A tě obleče svatý duch jako Gedeona. A tě obleče svatý duch na sebe. Ať obleče tebe do Boží zbroje. Tvoji mysl, tvoje srdce, tvého ducha, tvoje tělo. Teď v mocné jméně Ježíš. Ať se tě bojí ďábel. Ať utíká před tebou. A tam, kde se pohneš, ať on ustupuje. Kvůli tvým myšlenkám, kvůli tvým modlitbám, kvůli tvému pohybu. Tam, kde stoupí tvá noha, kvůli tvému pomazání, kvůli tvému postavení. Obleč se do Boží zbroje, v mocné jméně Ježíš. Ať na tebe přijde radost Pánova, která je tvou sílou. Ať na tebe přijde Boží smělost, ať na tebe přijde víra, ať na tebe přijde pomazání. Ať to vnímáš, ať jsi duchovný, v mocné jméně Ježíš. Ebar basti a kera lojta.
a tě vybuduje Pán. A tě vybuduje Pán. Mocné jméno Ježíš. A tvoje srdce přijímá Boží vedení. Mocné jméno Ježíš. Ať přijmeš povolání, ať v něm stojíš. Mocné jméno Ježíš. Haleluja. Ať se nezabýváš marnostmi, ať jsi efektivní, ať jsi úspěšný. Ať se prolomíš do požehnání. Mocné jméno Ježíš. Se modlím, aby skrze víru, vyznání, modlitbu, útok svatého ducha na království temnoty, ať přijde průlom na tvůj život, ať se osvobodí tvůj duch, ať se osvobodí tvoje duše, ať se osvobodí tvoje okolnosti, v tom mocné jméno Ježíš. Haleluja. I láro šajene lakámas, e barbatia silbena ronte dík. Haleluja. Elamboru, voša laman kit breba, i klamase la monte relej debis. Haleluja. Duch moudrosti a porozumění, ať přijde na každého, ať to funguje v životě každého, ať se zjeví Boží syn, který maří skutky ďábla v životě každého, ať každý vnímá, co dělá, a ať každý dělá to, co efektivně potírá království temnoty, ať vítězství přichází ve větší a větší míře, v tom mocné jméno Ježíš, haleluja. Langas bas, abrebai to doloroite di kelmani. Aleluja, ilandia me staro rosas. Mocné jméno Ježíš, ať teče Boží moc, ať cez internet se dotýká lidí, ať se rozšiřuje Boží království, a ty hradby se uvolní. Mocné jméno Ježíš, haleluja, ať pomazání pro boj, pro vítězný boj, ať proudí. Ať proudí, ať se dotkne svatý duch démonu, ať je vyhodí ven, v mocné jméno Ježíš. Ten hmyz, ty mouchy, ty zástupy zlých duchů, ať jsou vytlačený v tom mocné jméno Ježíš. Haleluja, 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 i kermo mou spás, haleluja. Oslavujeme tě, Pane. Oslavujeme tvé svaté jméno. Oslavujeme tvé vítězství. Oslavujeme tvou moc. Oslavujeme tvé postavení. Oslavujeme všechno to, kým jsi. Ty jsi kníže pokoje. Ty jsi mocný hrdina, generál. Armádní generál. Hlava všeho. Tobě bylo dáno všechno. Pro tebe to bylo všechno stvořeno i my. Haleluja. Kyrošas. Mas, mas, aleluia, é permática esta paz. Aleluja. Bratři a sestry, je čas boje. Aleluja. Je sezóna, kdy se bojuje. Entaro mansadia gilamo tas. Aleluja. Elaronti abamantiga. Aleluja. V Izraeli byla sezóna, kdy se bojuje. Na podzim a na jaro, když není příliš velká zima, když není příliš velký horko, kdy je ideální čas na boj, a my duchovně se nacházíme v čase, kdy je ideální čas na boj, a kdy je potřeba bojovat, a kdy je potřeba vítězit, a v sezóně dějin lidstva je ideální čas na boj, a ten boj bude tuší a tuší,
a vítězství bude větší a větší, jen musíš bojovat. A musíš bojovat dobrý boj víry. Aleluja. Aleluja. Některé věci nesmíš dělat a některé věci musíš dělat. Pokud budeš dělat věci, které nesmíš, a pokud nebudeš dělat věci, které musíš, tak si v té druhé armádě děláš přesný opak. Ale Svatý Duch ti zjeví věci, které musíš dělat, které si doposud nedělal, a zjeví ti věci, které nesmíš dělat, které si doposud dělal. A tehdy přijde vítězství, tehdy přijde obrovská Boží moc, tehdy zakusíš, kdo je Ježíš a jakou moc v skutečnosti má, a tehdy v něho uvěříš, tak jako učedníci, kdy zakusíš moc, jakou si nikdy v životě nezakusil. Haleluja. Eperbasia lamat. Haleluja. Já jsem měl včera svátek a jedna z nejfrekventovanějších přání, které bylo, a za to jsem velice rád, tam nebylo, že zdraví, tam nebylo, že hojnost, ale tam bylo, že pomazání nejvíc. Haleluja. Nejvíc mi bylo přáno pomazání. Haleluja. Haleluja. Kilantora lamantas. A já to přijímám. Haleluja. I parmasa kilamontas. A parbasi alante dir. Haleluja. I kilbaroša lamanterbanos. Haleluja. A máme svátek. My máme svátek 365 dní v roce, kdy oslavujeme vítězství Ježíše Krista, kdy si přejeme, kdy si žehnáme a kdy přijímáme dary nebes. A ty dary jsou všechny v přítomnosti Svatého Ducha, v pomazání, haleluja, které nás činí duchovnými lidma, svobodnýma lidma, mocnýma, silnýma lidma, který máme své cíle, který máme své vítězství. Amen. Haleluja. A když Bůh nám otevře oči, tak se začneme zabývat věcmi, které totálně rozšiřují Boží království na zemi. Amen. Takže dneska budeme pokračovat a chci vám říci, že haleluja, Pán založil tenhle ten sbor na tomto místě v totálně nepřátelském prostředí duchovním, ale je tady. A to, co Bůh započal, i dokoná. A dělá to s tebou, tebe chce na to používat. Amen? Aj tě použil, aj tě znovu zrodil, aj tě povolal. A chce se oslavit na tobě, na mě, skrze svého ducha. Haleluja. Proto se odvrať svůj zrak od věcí pozemských. A Ježíš nám říká, nehleďte na ty věci pozemské, ale na ty nebeské. A modlím se, aby si viděl aj dneska, aby ti pomohli, aby dneska si se osvobodil a mocně postavil do vítězství. A sobě to přeji nejvíc. A ak chceš to někomu nejvíc přát, tak ti doporučuji, popřej sobě nejvíc. Měj se rád. Amen. Haleluja. Nebuď tak velice skromný, že to přeješ mě více jako sobě. Ale nejdřív popřej sobě, a potom, když máš vůli, tak přeji aj ostatním, a na tebe přijde Svatý Duch. Amen. Řekni, přeji si. Sobě přeji. Hojnou míru Svatého Ducha. Ať přijde na mě. Haleluja. Haleluja. Toužím potom. Po darech chci stát na místě, kde budu obdarován. Chci být schopen to přijmout. Teď, dnes. Haleluja. Pán ti dá přilbu, dá ti brnění, štít, víry, dá ti pancíř, dá ti boty vojenský, meč ti dá. Haleluja. Plášť ti dá. A to, když máš ten červený plášť, to už jsi důstojník. To už nejsi pěšák. To jsi stotník už. Haleluja. A tak ti přeji, aby si takovou zbroj Boží dneska vzal na sebe, takové odhodlání bojovat,
že budeš mít víru jak ten stotník, či už ten Cornelius, anebo ten, který přišel za Ježíšem, aby Bůh uzdravil jeho sluhu. Amen? Haleluja. Kilaronta. Takový voják před křížem římský, ten říká, že toto je Boží syn. Teda jak jeden člověk vyzná Ježíše jako pána spasitele, už je v armádě, už je pěšák, už říká, toto je Boží syn. Už má obrovskou moc, například má moc ukřižovat. Haleluja. Má moc růst. Ale pokud má takovou víru hierarchickou, že už ví moc slova, protože ty důstojníci, ty všichni řídí slovem, ty pěšáky, ne? Víte, co říkal ten stotník? Jak když někomu řeknu, choď tam, anebo tam, tak to se už stalo. To prostě tak mezi námi funguje. Tak to fungovalo v římské armádě. Haleluja. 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 Ty zákony v armádě jsou obrovsky přísné. Haleluja. Já jsem byl na vojně. Představte si to, jo? Na jeden rok. Na úplně takový lehký vojně, kde jsem byl takzvaný stražák. Čiže strážili jsme PHM. Bylo tam 80 vojáků. A mezi námi vojna trvala jeden rok. A mezi námi byli dva vojáci, kteří už byli na vojně spolu s basou 2,3 roku. Proto, že dezertovali. A vojenské zákony jsou tak přísné. Oni normálně jako ušli z vojny, ale tak, že úplně takým klasickým, nerozvážným, mladickým způsobem šli na dovolenou, na opušťák a nevrátili se. A přišli tak asi do měsíce, okamžitě dostali paragraf dezerce, normálně Sabinou soud, byli natvrdo prostě zavřeni vyše roka ve vězení. A pak se vrátili a dosluhovali prostě válku. Nikdo se s ním neparal, nikdo neřekl, že to je jenom jakože, to jenom když by byl konflikt, skutečná válka, tak jsou ty zákony uplatněné. Ne, prostě, oni byli normálně doma, někde, nevím, co dělali. Oni zdrhli, dezertovali zo základní vojenské služby. Takže ty zákony, boje jsou a války jsou velice přísné, takže tě obleče pán do zbroje, budeš neohrožený. Tlaková vlna duchovní půjde s tebou, někam přijdeš a království Boží bude nastoleno. Amen? Nalaď se na to, v mocné jméně Ježíš. Amen. Nestihl jsem poděkovat chválám, zmizeli. Haleluja. Přemýšlej, kterou část zhromaždění máš nejraději a přijdi na to, že každou. Modli se za lidi, za ty, za které bojujeme, ať jsou v zhromaždění, ať jsou v budování. Je dobré, že jsi tady, protože samozřejmě chválit, uctívat pána je součástí duchovního boje a my budeme mluvit o duchovním boji. Budeme mluvit o království temnoty a o Božím království. Budeme na to pozorovat a pozývám tě zítra na modlitby, aby se přišel modlit. Zítra jsou speciální modlitby s mým osobným pozváním. Jo? Řekni, tak to zítra už přijdu, když mě pastor osobně pozývá na modlitby, to přijdu se modlit a budeme toto, co dneska budeme mluvit, budeme uplatňovat s vírou v to, že to bude mít velice dobrý dopad na náš sbor, na naše bratry a sestry, na tebe samotného, OK? V 18:00. Něco si řekneme a potom se hodinu budeme modlit. Odběhni ze svého života na tuto jednu hodinu a pozoruj, jak ti půjde den, kdy se hotuješ do boje, teda
od 6 do 7 hodinu budeme tady bdít. Jo, jako ortodoxi, když chodí kolem zdí nářku, tak tam odběhujou se modlit ze svého života, anebo tam chodí pracovně. To znamená, že jeden ortodox jde 2 hodiny se modlit ke zdí nářku, potom z práce, je to jeho práce kněžská, odejde a řeší své věci, nakupuje nebo co, a v případě, že jde popri zdí nářku, tak si ještě soukromně odběhne se pomodlit na 30 minut, pak jde domů, doma něco dělá a už cítí zase, že musí znovu do práce se modlit, anebo že si chce odběhnout soukromě zase na modlitbu. V případě, že manželka je hustá doma, tak jde prostě úplně cíleně řešit rodinné věci ke zdinářku, tam si sedne, medituje, pospí si trochu, odpočine si, zregeneruje, zase se vrací domů. Tak odběhni ty zítra ze svého života na modlitbu na hodinu, dobře? Rád tě tu vidím. Když se takhle sejdeme všichni, jo? Či nepředstavitelné pro mě, já jsem v jiných věcech zítra zabetonován, si řekneš. Tak tě pozbuzuji. Potom ti dávám do pozornosti, tady máme nové knihy, co se týče duchovního boje, tak ten Peretti, ten, co píše ten román, který setkání se nazývá, střetnutí, tak vláci temnoty. Dneska zajímavá věc, o těch vlácích temnoty si něco řekneme, podívejte, má co napsat, teda buď má jenom velkou fantazii a píše o věcech, kterým nerozumí, alebo píše o věcech, které rozumí, takže má co napsat. To je vláci temnoty, budeš škoukat, budeš se divit, protože aj dneska, aj z těch knih a z písma můžeš zjistit, jak to je. Budeš se divit, jak to je. No, tak. Potom jsou tady dvě knihy, které samozřejmě, že souvisí s duchovním bojem, když jsou nazývány Síla modlitby. A tyto knihy jsou manželkám, Růžová manželkám je věnovaná, čiže toto by muži neměli číst. A jmenuje se to Síla manželčiny modlitby. To je zajímavá věc, že existují modlitby manželčiny. Takže ak ta žena Stormy Omartianová, co je známé jméno, má to pomazání zjevení, tak ví přesně, jak se mají manželky modlit. Ak nejsi manželka, tak ji čtí předčasně. Když jsi manželka, tak ji čtí aktuálně. Když jsi už byla manželka, tak nemusíš číst. Manželé, nájdete si jinou knihu. Nevím, či ona napíše, nebo její manžel Síla manželovy modlitby. A potom ona píše Síla modlitby za vaše vnoučata, babičky, poslouchejte. Jo? Táto kniha například už je aj pro dědečky a babičky. Pro mě ještě ne, aspoň si myslím. Ale přijde čas, kdy aj pro mě tato kniha bude aktuální. Iba, že by tam psala, že se máš dopředu za vnoučata modlit. Janko, pro tebe je to úplně aktuální, jo? To znamená, ak ty nebudeš vědět, jak se za vnoučata modlit, tak tady máš tuto dobrou knížku. Takže vám je doporučuji. Co to je? Žít v dobrém manželství se dnes jeví jako nedostižná vize. A když se něco ve vztahu nedaří, hledáme pomoc všude možně a jen málo spoleháme na sílu modlitby a boží moc, jak přiznává hned i v úvodu sama autorka. A vnoučata? Když poprvé uvidíte své vnoučata, odehraje se vám v srdci něco úžasného. No, já jsem viděl vnoučata cizích a taky se odehralo ve mně něco úžasného. Vnoučata jsou darem, který nám dává Bůh.
a vaše modlitby jsou zase darem, jejíž vy dáváte jim. Bůh vám svěřuje významný úkol. Máte svému vnoučeti nebo vnoučatům sloužit, nejen slovem a skutkem, ale i modlitbou. Haleluja. Takže já mám více času, kým nemám vnoučata. Musím najít, čím, jakými modlitbami naplním já svůj čas. Ten, který mám vyhrazený pro vnoučata. Když přijdou na řadu, budu se za ně modlit. Ale jak napsala aktuálně tyto dvě knihy, tak napsala aj asi sílu modlitby za děti, ne? Že aj za děti? Aj síla manželů. Ona napsala? Manžel jej napsal. Dobře. To si myslel, že by nezačala vnoučaty, jo? Takže je to nějaký manželský pár, který to ví obšancovat všechno, všechno, jo? A když budou dlouho tady žít na zemi, a neberte to jako ironii nebo legraci, a myslím to úplně jakože vážně, jen radostně, napíšou aj síla modlitby za bratrance. Aleluja. Takže dávám vám to do pozornosti. Za chvíli nás Peťo pozbudí k sbírce. Měl jsem tu čest a možnost pracovat pro zbor aj tento týden. Dovezl jsem 13 židlí. Nevím, kdo těch 8 zmontoval. Zmontujte aj těch dalších 13. A pozvedáme všechno, co se dá na každý úrovni. Tu techniku pozvedáme už dneska po dvou zhromažení, kdy technika nefungovala, funguje, protože dokupujeme další věci v řádech desítek tisíc postupně, aby to všechno fungovalo. Katku poprosím, aby ty myšlenky světaborné, které já tady říkám, aby je pouštěla do světa, aby se mnou spolupracovala, aby byla můj sociální manažer, která to dává všude na TikTok, Twitter, LinkedIn, Spotify, Facebook, YouTube, Rudého práva, Parlamentních listů, na billboardy, Seznam.cz, do vitrín městských zastupitelství a na nástěnky ROH, a SZM a všech těch informačních kanálů mediálních. Amen. Dal by pán, že i dneska by jsem řekl takové věci, které tě pozbudí, požehnají. Boju dobrý, boj víry, uchop, tak jako Timoteovi Pavel říkal, jak jsme říkali, že pořádně se toho uchop, zmocní se toho pořádně, boju dobrý boj víry. Tento týden evangelizujeme kdy? V 16 hodin úterý. U? Na parkovišti u tržnice u vchodu do parku. To je trošku jinde, jako u Šantovky, ale je to v tom areálu. Jo? Takže se postavíme na jiné místo. A jsme tam my, nebo přijde za náma někdo? My sami jsme tam. Aj punč vaříme, zima je, takže vaříme punč, služebničku máme. Za chvíli bude Mikuláš, budou Vánoce za chvíli, adventní koncert, minimálně jeden bude. Dětem dáme balíčky, zase jsou o rok starší. Ty, co neexistovali před rokem, už existují. To je například Ema, že je to tak, pozdravujeme Emu, aj mámu, aj tátu. A její babičku pozdravujeme, které se množí ty vnoučata. Janko, ty máš asi nejvíc vnoučat tady ve sboru? Jo? Kolik jich máš? Už máš 4 vnoučata. A to máš od 2 dětí a máš ještě další 2 děti. Poslouchej, ty budeš mít celý sbor z vnoučat. Nazvi svůj sbor Boží vnouče. Anebo zbor u vnuku. 4. Je někdo tady, kdo má... Šarko, ty co? Kolik máš těch vnoučat?
Dvě? Tom ještě nemá? Počkej, Mirečka je tady. Pozor, pozor. Ta má tři děti. Jeden, dva, jeden, pojď. Takže kolik? Čtyři vnoučata? Romča tři a Pavča. Pozdrav Pavču a řekni mu, že ať nenechá bratra takhle prostě vepředu. Ale ať... No, to... počkej. No, Romča, pozdrav Pavču a řekni, ať prostě prohlédne, jo? Takže 4 plus 1, 5. Ale už čekají. To a Janku, jsi na druhém místě, jo? Jsi na druhém místě, ty zase pozdrav Davida. Jo? A najdi Michala, kde je. No, takže dobře, takže 5 tady, to se už počítá. 5. A už ostatní. Mojmír? 1? 2? Kdo je tady ještě? David? Nic zatím. Jo? Dobře. Dobře. A má někdo ještě vnouče? No, prosím. Sedm. Prosím? Máme tu aj generaci z doby dinosaurů. Právnuci už čtyři. Čiže tady je poměr právnuků z kdyby tady byl táta Ksenie, tak ten tři? Že? By řekl tři? Má? Ty nemáš žádný sourozence? Nemáš. Co máš? Bratra máš. Nevlastní sestru a bratra, to musíš dvě vnoučata za jedno. Víš? Děleno dva, rozumíš? No dobře. Takže... Radku, ty máš? Babička má vnoučat spoustu, co? Kolik? Sedm. No prosím. Sedm, dobře, takže Radku, ty máš kolik? Vnoučata. Kamaráde, nechceš to přiznat, že? Chceš být jako já, že nemáš ještě, jo? Že jsi mladý, kamaráde. Ne. Už máš dvě vnoučata, dobře. Takže máme vnoučata, tím pádem máme děti, tím pádem jsme my. A chcete, můžeme se teď bavit o tom, kolik máme starých rodičů. Prastarých rodičů, praprastarých rodičů. A už potom dozadu nevíme generaci. No dobře, takže tady je zajímavý závod v pelotonu, 5-4. A tam... Ty dva starší, brada, sestra, ty odběhli, ty jsou prostě v stíhačce od tohoto. No dobrá. Ale v té další generaci tam to bude. Janko, a když to ještě Michal rozbalí s Davidem, tak prostě... Zbor u vnoučat. Jsi ty, Janko, Abrahamova dcera, naozaj. Takže duchovním bojem se budeme zabývat, budujme Boží dílo, budujme zbor, poprosím Peťa nás pozbudit k sbírce. Uděláme sbírku a buď připraven, protože zásadní věci řekneme o duchovním světě. Petr Vízi, toto je Boží muž a ještě se neukázalo, co bude. Tak, děkuji moc. Haleluja. Také vás chci pozbudit Božím slovom k dávání, k štědrosti, aby dneska jsme byli štědrí, protože to, co zasejeme, tak má velký význam aj pro náš zbor, pro nás samých. A je dobré, když podporujeme Boží dílo, aj sami kvůli sobě, protože veľa věcí, to, co my zasejeme do církve, tak sami užíváme. Takže je to takový náš domov, církev. Takže já si myslím, že je to dobrý motiv podporovat Boží dílo, podporovat církev. A já bych vás chtěl pozbudit Božím slovom k dávání.
a říct takovou jednu myšlenku, že dávat do sbírky se dá dvomi způsoby a k tomu se dostaneme díky Božímu slovu. A to je tak, že když dáš, tak můžeš mít ten pocit, že Bůh ti něco dluží. A tak stejně můžeš dát do sbírky ještě s jiným postojem, že Bůh ti nedluží nic. A to se pozbudíme teda Božím slovem. A jedno Boží slovo říká, že ne moci, ani silou, ale Duchem Božím. Takže vlastně záleží na nás, jestli například svoji duši, svojí sílou podporíme Boží dílo. To znamená, že to není špatná věc, když dám svojí sílou milion korun do sboru, do církve, tak církev bude z toho požehnaná. I ty budeš z toho požehnaný. Ale je tady ještě možnost dát Duchem Božím a k tomu se chci dostat. Já vás poprosím, otevřete si Rimanom 13. kapitolu. Pročtu jeden verš a věřím, že tento verš nám pomůže víc porozumět tomu, co znamená ne silou, ale Duchem Božím. A tady napsané jsou různé překlady. A řeknu tady ten překlad. Nikomu nebuďte nic dlužný, kromě lásky. Neboť ten, kdo miluje druhého, naplnil zákon. Jo, to znamená, že lidé navzájem, když svojí silou jednají třeba ve vztazích, tak jsou si navzájem dlužní. Tu spravedlnost lidskou. To znamená, že člověk není sám o sobě spravedlivý, ale když jedeme v lásce, láska je spravedlivá, tak jsme si navzájem dlužní láskou. A takisto my, když svojí silou chceme podpořit Boží dílo, tak člověk může mít ten dojem, že prostě Bůh mu něco dluží. A může mu to jít těžko. To znamená, že není tam ta síla, ten motiv prostě tolik podpořit Boží dílo, ale pokud dnes s Božím duchem, s Boží láskou, s motivem lásky, že miluji Boha, že miluji Boží dílo, dám do sbírky, tak člověk s takovou lehkostí dokáže podpořit Boží dílo, ne s tou tíhou, že Bůh mi něco dluží, ale s takovou lehkostí, že Bůh mi nic nedluží, a že prostě s tou důvěrou, že prostě Bůh se o mě postará, že neočekávám přesně to, co jsem dal do sbírky, jo, teď se nedívám každý den na účet, však jsem dal do sbírky, kolik mi přišlo, ale raduji se z toho, že to je ze srdce, že to je z lásky k Bohu, že to je ten nejlepší motiv, prostě dát, podporit Boží dílo. Tak k tomu jsem vás chtěl pozbudit, já vás poprosím, vemte svůj dar do své ruky a z radosti, a z láskou k Pánovi, s láskou k Božímu dílu i všem služebníkům vás poprosím, abyste i dnes přispěli štědrým darem, protože je to jedna velká, významná, slávná věc, kterou uctíváme Boha, věc, která ukazuje na to, kterým směrem jdeme, takže dávání ukazuje na to, že jdeme s tím správným směrem a já vám za to děkuji a já se pomodlím. Pane, já ti děkuji za každého ochotného dárce, pane. Modlím se, aby si požehnal dnešní sbírku, aby byla silná, aby byla slávná, pane, aby si požehnal, pane, každého ochotného dárcu, ať dnes, pane, dokážeme, pane, ti dát to nejlepší, pane, co máme, a s motivem lásky k tobě. Děkujeme ti za to. Jméně Ježíš. Amen. Amen. Haleluja.
Takže já děkuji aj všem, kteří nás podporují online z domovu. Víte, že dneska je to už možné poslat svůj dar i přes internet. A je několik lidí, nechci říct, že mnoho, několik takových je, kteří nás sledují, ani je neznáme a podporují nás. Takže jak vás to žehná, to, jakým způsobem jsme tady, sloužíme Pánovi, tak jsme za vaši podporu vděční. A když děláme sbírku, jsou tam dva účty, jeden speciální na náš plán a záměr v budoucnu mít vlastní zborovou budovu a ten druhý na Boží dílo, tak jak ho průběžně financujeme, tak budeme rádi, když nás samozřejmě podpoříte a ať vás Pán mocně požehná za to, odplatí vám, ať vám to neschází nikdy, ale ať máte svědectví, že vás to žehná a pozvedá. Tak, zabýváme se duchovním bojem a ještě bych se chtěl zmínit, ak si nebyl tady ve středu, měli jsme hosta, byl tady Tim Kispel a je to zajímavé, jak jste ho viděli, tak když začal mluvit, tak se trochu hledal evangelista, co bude říkat, říkal něco ze své služby a potom říkal, že bude kázat a já vždycky mám zájem na tom, aby když se s nějakými hosty potkám a nemám jistotu, že budou kázat Boží slovo, že přijdou a budou, někdy je na tom pomazání, že vypráví prostě ze života věci, ale já jsem rád, když donesou nějaký prostě hustý odkaz a když se bavíme, tak častokrát, tak to jsou duchovní lidé, tak oni to chápou, že mě znají, že se začneme bavit o písmu, tak hned mají takové břemeno na sobě, že prostě mají nějaký seriózní odkaz dát a tak bylo vidět, že se snaží a to, co jsem na začátku řekl, že jsme se vůbec nedomlouvali na ničem, že o čem by měl mluvit, je zarážející zajímavé, že mluvil o duchu náboženství, u nás, v našem sboru, jo? Tak jsem na to prostě velice pozoroval a myslím si, že ten odkaz prostě byl prorocký, tak si ho, ak je k dispozici, tak si ho pustíte, protože on mimo jiné, víte, když někdo naozaj se zjevením a s pomazáním mluví a on má strašně rád svobodu, on je evangelista, on strašně má rád lásku a Boží moc a láska a Boží moc se vylučuje s duchem zákonnictvím. Takže jeden evangelista, který prostě šíří tu lásku, tu milost a tu moc, ví přesně, co dělá a když on začne popisovat, jaká je to opozice a jaká je to protiklad zákonu, tak takový evangelista vždycky, když má někdo zjevení o moci evangelia, tak má zjevení aj o zákoně. A to, jak to vystihnul, to prostě, no, bylo to úžasná atmosféra, kdy já jako pastor jsem říkal, že co všechno nemusíš dělat, jo? Že? My chodíme do sboru, kde nemusíme se ani modlit, nemusíme tam ani vůbec sem chodit, nemusíme ani chválit Pána. Všechno, co tady děláme, děláme, protože to chceme, protože nás vede Svatý Duch a toto prostě vytlačuje a nedává prostor náboženskému duchu. A to, co říkal, že je jako had, jo? Že na člověka, že Satan dokáže s člověkem udělat to, že člověka deptá, že si denně nečte Bibli a že dávejte na to pozor, to byly excelentní myšlenky, že musíš číst Bibli. Musíš. A ak musíš, tak potom, když nečteš, máš výčitky. A teď je to otázka, či prostě k tomuto nás dovedl Svatý Duch. Amen? To znamená, že Bible, když mluví o musí, tak mluví o tom, že musí věřit. Kdo přichází k Bohu, musí věřit. Teda jediná výčitka, která je oprávněná, která nepochází ze zákonu, lebo zákon není z víry, tak je, že musíš věřit. Amen? A druhá je, že musíš bojovat, anebo nemusíš bojovat a nemusíš ani věřit, ale nebojovat a nevěřit jsou podle Bible dvě fatální věci. To prostě, když člověk ztratí víru a přestane bojovat, tak to nemá vůbec smysl.
A proto je velice dobré, když mluvíme o duchovním boji, aby si bojoval. A chci vám říct, skutečně přijď na modlitby, protože pokud ty uděláš jenom nějaký vnitřní souhlas, pokud ty uděláš jen nějaký tužebné rozhodnutí, to je nic. Normálně přijď bojovat, normálně naruš to nebojování v tvém životě a začni skutečně modlitbou. Skutečně vás vyzývám, přijď jedenkrát v týdnu na modlitby. Je to hodina času, tam někde se zachyť, prostě začni. Sebe ponoř do tohto boje, tak? Anebo do evangelizací. Přijď na evangelizaci a stůj tam. Přijď na hodinu, prostě namáčej se do Božího království, do věcí Božího království. Ak budeš lpět na tom, že já mám svůj život a do něho já prostě tak, aby jsem já měl klid a pokoj, vložím ty věci zhromaždění, tak prostě se stane z tebe náboženský člověk, který v neděli chodí, že to si on určil, chápeš? Jako když si někdo určí, že bude chodit do šachového kroužku, prostě on si to zaranžoval v životě. Ale my nepatříme sobě, my patříme Pánovi, to znamená to překlopení toho, že se vydej Pánovi, skutečně jako živá oběť, přijď na modlitbu a když se nevíš modlit a bojovat, tak tam stůj a řekni, já chci něco víc, Pane. A víte, možná zítra bude na modlitbách trochu více lidí pod vlivem toho slova, ale já tě vyzývám, že přijď s tím, že už budeš chodit stále na modlitby. To znamená, že přijď na modlitby a zeptej se mě, že co si o to myslím. A když já tam přijdu a bude tam Mirka a zeptá se mě, že co si o to myslím, že je na modlitbách, tak já jí řeknu, že bylo by překvapivé, kdyby ty si tady nebyla, jo? Ale když někdo přijde na modlitby a zeptá se mě, tak já řeknu, no to jsem překvapen, že si tady jako milé, pozitivně, ale to je o pochopení, jo? Když by si měl přijít, že no, udělá mu radost, přijdu, no tak to nemusíš chodit, ale bavíme se o hodině života s cestou, dejme tomu 2 hodiny. A máš prostor. Takže jdeme mluvit o duchovním boji, o struktuře království temnoty a Božího království. A dávej velký pozor, protože to jsou zásadní věci skutečně. A bez boje není vítězství. Amen. Takže najděte, prosím vás, list Efeským, 6. kapitolu. A tu čteme 10:12. 6. kapitola, 10. až 12. verš. Nakonec, moji bratři, posilujte se v Pánu a v převaze jeho síly. Budu to vykládat postupně. Posilujte se v převaze jeho síly. Teda, víte, když tady sedíš, tak nemá to význam, pokud nerozumíš, o čem mluvíme. Pokud nerozumíš, o čem mluvíme, nic se v tvém životě nestane. To porozumění věcem je strašně důležité. A tady je řeč, že Bůh má nějakou sílu. Amen. Ty jsi už slyšel, že Bůh má největší sílu, že mu je daná veškerá moc na nebi, na zemi. Tady je zjeveno, Pavel říká, a věřte mi, že věděl, o čem mluví, že síla pocházející od Boha přemáhá, alebo že je v převaze. Toto je strašně důležité, že Bůh je v převaze. Když jsem se na začátku modlil, tak jsem se modlil, aby nám, každému, Bůh otevřel oči. Abyste věděli, že když ďábel bojuje proti člověku, dělá všechno proto, aby mu zastřel, že Bůh vládne, že on přemáhá, že je v převáze. Amen? To znamená, že, dobře, přirovnám to k hokeji. Teda Bůh je tak silný, znáte prostě hokej, když se díváte na hokej, tak hrají 5 proti 5.
A když vyloučí jednoho, tak ten tým, který má 5 hráčů a hraje proti 4, tak hrá takzvanou přesilovku, že? A je v převaze. Ha? Je v převaze, všechno se na ledě přeorganizuje. Čiže jsou přesně určení lidé, kteří budou na tom ledě, a ta taktika toho, jak přecházejí z obrany do útoku, je přesně dána, jak přecházejí přes pásma. To znamená, první věc je dostat se do soupeřovho pásma, tam, kde jsou ty 4, a oni vůbec nepočítají, ty 4 počítají jenom, aby se ubránili a vyhodili ten puk na druhou stranu. Tých 5 počítá s tím, že teď budeme hrát na vašem území, na ty, když máte 3/3, tak v té třetině soupeře, a tam je ta lajna, a náš úspěch je, to znamená v přesilovce, může z 90% padnout gól z té třetiny. Musí se tam do toho pásma dostat podle těch pravidel a tam přemáhají, to znamená drží puk, to znamená oni určují, že kde puk bude lítat a oni se brání. A když se na to podíváte, tak těch 5 vypadá jako frajery, ty drží ten puk a ty prostě kontrolují hru a ty 4 se přizpůsobují a brání se. Nevím, možná někdo vůbec nechápe, nesleduje hokej, ale kdo to sleduje, to chápe. A pokud je nějaký tým silný, Kanada, jo, pokud máš slabý nervy, doporučuji ti fandit Kanadě, většinou budeš olympijský vítěz nebo mistr světa, jo? Já taky fandím Kanadě moc. Častokrát mě strhne fandění pro Čechy anebo Slováky, pak toho lituji, protože se vítězství nevím dobrat. Říkám si, mohl jsem Kanadě fandit. A Kanada, kým víte, ty naše týmy se připravují na to strašně dlouho a Kanada prostě tým oznámí tým studentům, že jsou zase mistrovství, že který můžou, který nejdou dělat barbecue a tých zavolají a ty tam prostě z těch kolejí tam přijdou, tam se prostě dají dohromady, seznámí se a v tom základu prostě prohrávají brutálně Kanada, lebo oni prostě tam trénují, sehrávají se. A potom, když už je 8 finále, semifinále a finále, tak tam už vědí, že tam jde o medaile a tam to vyhasí a prostě, když se jim těžce nedarí, tak jdou se stříbrnou medailou anebo prostě jdou ze zlatou. A takhle opřený o tu hokejku zadýchaný, prostě domů píšou v SMS-ku, mami, máme zlato, jsme mistři světa, jo? Když Češi vyhrají mistry světa, tak vždycky zboří staroměstský náměstí, lebo to je prostě obrovská věc. A Slováci ty porají celé Slovensko, když vyhrají, jo? A ty nervy, co máš za to? A poslouchejte, když je někdo tak dobrý jako Kanada, tak dokáže přemáhat v té třetině soupeře, aj když hrají 5/5. Normálně je tam zatlačit těch 5 a těch 5 se brání, lícají tam jako myši, ale ta Kanada lícá jako turbomyši tam prostě tak, že máš dojem, že hrají přesilovku, ale přitom ten poměr sil je 5/5. A já vám chci říci, že Boží království a moc pánova, kterou přemáhá, nepochází z množství, že jeho více, jako v ďáblovho království, ale pán přemáhá z té dovednosti, z té síly, z té nadřazenosti, z té vyšší moci. Haleluja. Chápete to, o čem je tady řeč? On je mocný. Jemu je daná veškerá moc na nebi i na zemi. A apoštol Pavel o tom dobře věděl, když řekl, nakonec, moji bratři, posilujte se v pánu v převaze jeho síly. Haleluja, v převaze jeho síly. To znamená, že dva nepřátelé, kteří bojují proti sobě, stejnýma duchovníma zbraněmi, pán a ďábel, tak ne z titulu jenom toho, že Bůh stvořil ďábla, ale z titulu toho, že jednoduše Bůh je mocnější. Amen? Řekni, Bůh je mocnější jako ďábel. No a my jako lidé pro
satanovu úskočnost my máme v sobě, jak v tom hokeji. Češi to mají méně, Slováci více. Prostě Slováci jsou mistři v tom, jak prohrát 3gólové vedení v 3 minutách posledních. Běžně to vědí. V posledních dobách Slováci aj teď udělali něco, co mluví o té převaze, že dlouho prohrávají, anebo prostě prohrávají velice rychle o 2 góly a zvrátí to na 3. To je převaha, chápete? Když se z minusu z 0-2 dostaneš na 3-2. A uneseš a máš tu naději u 0-2. Proč o tom mluvím? Protože ďábel chce, aby předtím, jak my se do boje dáme, už teď, když ještě nejdeme bojovat, když nejdeme na ten led, aby si měl ten blbý pocit a to tušení, že my asi prohrajeme. A ta frustrace naše je taková, že my dokážeme, chápete, Kanada se nebojí ani 5-0, když prohrává, ani 2 minuty, když jsou dokonce. Prostě normálně bojujou a za minutu dají 3 góly, je 5-3 a všem začne prostě být úzko, že oni to prostě vyhrají. To je prostě ta převaha síly. Slováci vyhrávají 2 minuty 3-1 a všichni si koužou nechty, že hádám to už prostě dotáhnou do konce. A potom je 10 vteřin do konce a je 3-3 a my se aspoň skrojí, aspoň ta remiska. To je ten útlak, to je ta naše zkušenost. A ďábel se snaží, chápete? A přitom my tam máme veterány, o kterých prostě ten komentátor říká, že ty ještě v 18. století hráli a brali zkušenosti. A tam jsou prostě taky ušáci kanadský mladí, prostě, který vůbec ani nevědí, kde jsou. A furt říkají, to jsou jejich první mistrovství, nemají žádné zkušenosti. A točí tam ty naše veterány tak, že my tam máme Jágr, ano, on je kostra, trčí z dresu, prostě je to obdivuhodný, jak dlouho hraje, chápete to? To znamená, ta frustrace naše před ďáblem je taková, že prostě my furt tušíme tu prohru prostě ve vzduchu a toto je ďábel. Toto je ďábel, který prostě toto dělá, který ti říká, že pamatuješ, to nedopadne dobře. Pamatuješ, že poznáš ty Murphyho, co se pokazit má, to se pokazit, to nakonec prostě, jenže Pavel neměl takovou tu životní zkušenost, ten viděl do duchovního světa a říká, nakonec, moji bratři, posilujte se v převaze jeho síly. To znamená, že trénujte, posilujte se tak, abyste stále v tomto duchu byli, že přemáháme. Amen? Že přemáháme. Pojď, my přemáháme. Je to naše víra, která přemáhá svět. A mojí touhou je, aby si byl nadšený pro to, aby si přemáhal a aby si se posiloval v převaze jeho síly. A toto duchovně uchopíš, že ty jsi vítěz a že přemáháš, že ty prostě, že v tvém životě bude ďábel hrát v oslabení bez ohledu na to, že nemá nikoho vyloučeného. Amen? Bez ohledu na to, že nemá nikoho vyloučeného, bude v oslabení. Izrael, se podívejte na mapu, 10 milionů Izraelců je obklopeno miliardou Arabů. Kdo přemáhá? Kdo přemáhá, kdo se koho bojí? Miliarda Arabů. Když se podíváte na boje Izraelců v historii, kdo přemáhá? Když se David postavil proti Goliátovi, kdo přemáhá? Haleluja. A nebojujeme proti tělu a krvi. A já ti přeji, proto přijď na modlitby, já ti přeji, aby teď Duch Svatý se tě dotknul a aby si říkal toto. Toto není možné, aby jsem žil pod tím útlakem. Toto není možné, aby jsem si toto nechal líbit. Toto není možný, aby já na čele s Pánem Ježíšem jsem hrál prostě s ďáblem 5-5 a cítil se jako, že jsem v oslabení, že on má přesilovku a že mě utlačí před mou bránou a já měl pocit, že dostanu gól. Toto není možný, já prostě vyvezu puk do jeho útočního, do jeho obranného pásma, já zaútočím. Řekni, já zaútočím.
Na otázka, zaútočíš? Tak ne, já jsem obránce. Já jsem obránce. Tak co si ty? Ty jsi obránce nebo útočník? Víte, když je pohroma, když hraje tým v oslabení, tak aj útočníci brání. Co je paradox, ne? On celý čas trénuje na útočníka, aby dával góly a přitom brání, aby góly nedostali. Když je frajer, dokáže i to. Samozřejmě, že jsou obránci. Legendární obránce slovenský Zdeno Chára, který má 2 metry 5 a ještě má brusle velké a ještě Mezinárodní hokejová federace mu dala výjimku na hokejku. To znamená, že hokejka může mít jenom určitou velikost. Nesmíš mít delší hokejku, ale Chára dostal výjimku, protože on říká, mně nemůžete dát tu nejdelší povolenou hokejku, lebo já budu 10 cm nad ledem máchat, lebo to je Goliát. To znamená, že jemu dali výjimku, aby měl, a on má takovou hokejku, že jeden hokejista musí ze středního pásma bruslit jako turbomíš, aby tam do toho rohu dole, on se jenom takhle natáhne hokejko. A Višňovský říkal, že ten tam prostě makal k tomu mantinelu po ten puk a zrazu se objevila čepel hokejky a puk vzala. A když byla přestávka, tak Chára k němu přišel a řekl mu, hane, jsi si nemyslel, že ten puk jakože dříve, víme, že jak já. To je převaha. A on byl úplně frustrovaný z toho, to je převaha. A nebo Chára je mírumilovný hokejista a potom přijde taky malá turbomíš a se rozmáhá rukami na něho, tak on takhle se na něho dívá z vrchu. A jen čeká, či ho to přestane bavit nebo ne. Potom ho táhne takhle za dres. A Chára mu jenom takhle pustí z vrchu takové prostě bourací kladivo a je věc vyřešena. To je legendární obránce. A když to posloucháš, tak cítíš to a když se díváš na to, a já ti přeji, aby jsme měli tento životní pocit v Božím království, který měl apoštol Pavel, že přemáhá. Amen. A tato převaha je jednoznačná a Pán říká, jděte do celého světa, daná mi je veškerá moc na nebi i na zemi. Veškerá. Choďte do celého světa. Tak já mám na vás otázku. Může Pán přemáhat i na tom místě ve světě, kde žiješ ty? Může? Nezdržuj. Odpovídej rychle. Může Pán přemáhat i v Olomouci? Aj v tvém životě? Můžeš mít životný pocit, že ty jsi profesionální vítěz? Můžeš. To není možné, aby s tímto utlačeným pocitem si žil, bojoval, protože se ti neotevřou ty cíle, které máš. A tam do této mentality a do tohto postavení je zapotřebí se dostat, osvojit si to, posilovat se v tom. Amen? Proto, když jsi v tom slabý, přijď. Víš, podle čeho víš, že jsi v tom slabý? Že se ti nechce na ty modlitby zítra. Víš, podle čeho můžeš skutečně vědět, že se ti nechce? Že máš na to důvody, že nemáš čas. Lebo ty máš zítra v 6 hodin strašně něco důležitého. Strašně ti to nevyhovuje. Máš jiný plán. Ještě k té Kanadě a Rusku. Víte, že v minulosti to byly prestižní zápasy, že to bylo světová událost, když hráli takzvaný kanadský pohár, který se někdy hrál v Rusku na 5 zápasů, hráli Kanada s Rusmi, anebo Američané s Rusmi, že kdo vyhraje, v jakém poměru ty zápasy. Víte, jaký profici jsou Američané a Kanaďané? Že na jaké úrovni jsou posilováni, jak profesionálně posilují? Že když přišli do Ruska, tak jim dali na snídaní šunku, sýr a chléb. A oni si hned všimli, že to je studené snídaně. Oni jsou zvyklí na hemendek ze slaninou.
A protože jedli hemendek se slaninou, v Americe to jsou prostě hokejisté, že? To znamená, že ten přísun energie toho Božího slova, na co ti to je? Víte, problém je, jak ty ješ místo síru se šunkou, hemendek se slaninou a přitom nebojuješ. A to je ta mentalita tělesnosti, že chce mít špičkovou starostlivost o sebe duchovní, že to chceš. Že to je nemyslitelné pro tebe, že když můžeš od pána dostat hemendek se slaninou, že ti pán dá jenom šunku se sýrem. Studenou. Ráno zbudíš a ty takový bojovník máš šunku se slaninou a kde je kuchař, který ti udělal hemendek se slaninou? A toto by jeden křesťan chtěl mít na snídaní hemendek se slaninou, ale to mají Kanaďané a jsou ještě tak šlechetní, že když přijdou k ním hrát Rusové, tak to dají i jim. Ta starostlivost od Boha je, víte, že o toho se více starají, kdo prostě je velice důležitý, ne? Prosím, zapomeňte na to, že jsme všichni rovní. Tak jako jeden můj přítel prostě řekl, že přišel na to, že věří v lásku a že před láskou jsme si všichni rovní. To prostě není tak. Jsme si všichni rovni a někteří, jak se říká, jsme si rovnější, ale ne z toho světa, ale z Božího království má každý svoji důležitost, každý svoji úroveň. Vysokostrukturované je Boží království anebo duchovné království. Co myslíte, o koho je lépe postaráno? O důstojníka nebo o pěšáka? Bible říká, že nikdo, kdo bojuje, nebojuje na svoje vlastní náklady, ale je o něho postaráno. To znamená, že válku nikdy nefinancuje ani generál, ani důstojník, ani pěšák. Ale o pěšáka, o důstojníka a o generála se někdo stará. Je to tak? Někdo nejdřív na to musí sehnat peníze. Co myslíte, z toho balíka starostlivosti jde na koho více? Kdo je důležitější? Samozřejmě, že ten důstojník. Proč? Protože se jedná o strukturu, která má svoje opodstatnění v duchovním světě, v armádě a ve veškerým pořádku na světě. Amen. A tomu, komu bylo mnoho dáno ty starostlivosti, to znamená, že zodpovědnost, když armáda prohraje, kdo je zodpovědný? Pěšák? No některý ani nemůžou být, lebo už jsou mrtví, že jo? Kdo je zodpovědný za prohru? No důstojník, že? Ty důstojníci, to velení. A co se očekává za tu starostlivost od toho velení, od těch vyše postavených? No, že vyhrají. Co se od té Kanady čeká, když ten hemendex dostává na snídani? No čeká se od nich, že vyhrají, že? Že budou olympijský vítězové. Ta ruská mentalita, to je úplně něco jiné. To jsou burlaci, kteří prostě na suchým chlebe vyhrají prostě, kteří ubraní Leningrad prostě na suchý kurce z chleba, jo? To jsou oni, kteří, to je prostě úplně něco jiného. Ale křesťané chtějí posilovat špičkově, chtějí mít špičkovou posilovnu, to chtějí mít. Prostě zbor tip-top, chvály, všechno pomazaníčko, všechno chtějí mít, prostě starostlivost, profesionální. Ale pak se očekává vítězství. Pak se očekává něco, co je adekvátné té starostlivosti. Amen? Takže apoštol Pavel to dobře věděl. Jakou měl mentalitu, když říkal, že vy se posilujte v převaze jeho síly, protože pán je ten, který přemáhá. A když jste byli ve středu ve zhromáždění, když žiješ s pánem, a když tě buduje, tak v tobě něco zůstává, nějaká slavná historie, která, chápete, ta Kanada je jinde nálet a všichni už jsou z půli prohráni, protože tam je nějaká historie, že jo? To prostě, to je nějaká značka, to je nějaká síla. A pán je už vítězem 2000 let. A když tu byl Tim Kispel, tak řekl jednu věc, ne silou ani moci, ale jménem Ježíš. A když máš to zjevení, a když v přesile jeho vlády se posiluješ, tak víš, že Ježíš říká vejme jménu,
Je mi dána veškerá moc, že před jménem Ježíš, jménem se musí sklonit každé koleno. A poslouchat to a uchopit to, čiže když jsem to poslouchal, a to funguje, když řekneš ve jménu Ježíš. Víte, co řekl Ježíš? Ty to hoře, kdybyste ve jménu a ve víře řekli, zvedni se. Chápete to? Prostě člověk tomu nechce věřit, že Ježíš, kdyby řekl Olivecké hoře a do rána je o 10 metrů posunutá, tak by do rána o 10 metrů posunutá byla. Protože on tomu fikovníku řekl, že ho proklínat z něho nikdo nikdy nejí ovoce a druhý den už byl suchej. Tak kde jsme? Co z toho plyne? Podívej se, nenamýšlej si, že jsi silnější křesťan tím, že od tvého obrácení uběhla delší doba. To, že od tvého obrácení uběhla delší doba, tam by měla být síla. To by si měl být namakanej a posílenej v převáze jeho síly. Amen? Neměla by být tam ta hamba, že běží čas a ty si rovnako slabý, rovnako hraješ na svém území a rovnako ďábel hraje přesilovku a přitom tlačí silnější tým. Víte, jaká je to ostuda? Víte, jaká je to ostuda, když Bělorusi zatlačí Kanadu? To je více jako gól. Chápete, gól? Dát gól Kanadě, prostě pro ně jeden gól nahoru, pět gólů. Protože jsme měli rozvazané tkaničky, prostě jsme se nekoncentrovali, jsme rozhození. Tak dobrá, tak nám nasazeli prostě nějakým nedopatřením tři góly, tak Bělorusi vyhrávají. Ale dívat se, že by minutu prostě si Bělorusi dělali s Kanadou, co chtějí, tak to je prostě obrovská potupa, že celý svět vidí, že on je točí. Bratři a sestry, víte, jaká je potupa, že ďábel se silnějším týmem zhraje přesilovku s náma? Že máš pocit, že tě tlačí, že tě něco přemáhá? A že měníš pravidla a že z tohoto boje, který je podstatný, ty řekneš, že já jdu radši hrát gorodky, já jdu člověče nezlob se hrát. Prostě se znižíš na nižší úroveň. Oproti tomu, že Ježíš řekl, choďte do celého světa, čiže na každém místě je stejný boj. Je to stejný duchovný boj. A tak, jak ví být potupný, tak na každém místě je Boží vůle, aby byl úplně totálně vítězný. To znamená, že Boží vůle je všechny ty svědectví na celém světě, tam, kde se takzvaně vylije svatý duch je probuzení, aby to bylo tady, na tomto místě. Aby to bylo v tvém životě. Amen? Takže tobě mě odkazuje, co do duchovního boje Pán. Nakonec, moji bratři, posilujte se v Pánu v převaze jeho síly. Oblečte si celou výzbroj z Boží, abyste se mohli postavit proti ďáblovým nástrahám nebo proti ďáblovým úskočnosti. Neboť náš zápas není proti krvi a proti tělu, ale proti vládám, proti autoritám, proti světovládcům této temnoty, proti duchovným mocnostem zla v nebeských oblastech. Čiže nebojujeme proti lidem z masa a z krve. Některé překlady to takhle vykládají. A jeden kazatel jednou řekl, že víte, v čem tkví utlačení a prohra. Víte, co je pro nás prohra? Pro nás je prohra všechno to, co není vítězství. To znamená, že dostat se do vítězství na světské úrovni, že jsme jenom takoví lidé, jako lidé ve světě, tak to je útlak, to je prohra. My jsme občané Božího království. My jsme požehnaný Pánův lid, my jsme vysvobozeni, vykoupeni, obmyty drahocenou krví Ježíše, nám patří vítězství. Haleluja!
Mezi námi a světem je rozdíl. Svět se nemá dobře, my se máme dobře. Svět je nešťastný, my jsme šťastní. Svět je prokletý, my jsme požehnaní. Svět jde dole, my jdeme nahoru. Svět jde do zatracení, my jdeme do vítězství, do spasení. Svět jde do chudoby, útlaku, prokletí, my jdeme do bohatství, požehnání života. Haleluja! A toto je na mě, na nás vidět. Amen? Haleluja! Haleluja. A ten kazatel říká, že nebojujeme, tečka. Že tam je problém toho útlaku, že křesťané normálně nebojují. A tam je ta ďáblová úzkočnost, protože ty se musíš porovnat se světským člověkem, který duchovně nebojuje. A pokud děláš přesně to, co dělá světský člověk, který nebojuje, tak je to přesně takhle. Platí tato část Božího slova na tebe, lebo nebojujeme. Ale toto je stav křesťanů utlačených, který nebojují, ale celá rada Boží je, nebojujeme proti tělu krvi, ale bojujeme proti, a je tam světovládcům, to znamená, jsou síly, které jsou stejné na celém světě. Jsou světovládci a Bible říká, že jednou se zjeví antikrist, že se zjeví světovládce a to, co udělá, když se zjeví tomuto světu a když dostane tu pravomoc na celou zemi, to je katastrofa, poslouchejte, na zemi se uděje holokaust. A z toho, jak jsem se teď připravoval na kázání, tak nahledněte do duchovného světa. To nemá nějaké opodstatnění, to nemá nějaké vysvětlení, jenom to ukazuje, že holokaust je prorocký obraz, kde Bůh víte, co znamená holokaust, to slovo? To znamená zápalná oběť. A to je zvláštní název. To znamená, že Bůh pravděpodobně dovolil v tom duchovním boji, aby byl Izrael, lid knězů, které naráběli s oběťmi, aby se stali takovouto obětí takového zvěrstva, které bylo páchano, kdy se zjevily tak temné síly, podle mě v holokaustu byly na zemi vylity a zjeveny nejšílenější duchovní síly a povaha, jakou ty světovládci mají. Když se podíváte na ten Hamas, tak to je tak amatérský, to je tak primitivní, to je tak šílené, to je tak zvěrské, že oni se tam vyvalili a dělali zvěrstva největších možností, jaké měli. Že podřezávali nejdřív děti před očima rodičů. Ale to, co dělali fašisté, prostě systematické vyvražďování, technické plánování, že za stolem seděl inženýr, který prostě dimenzoval kalkulačkou, že jak velká pec musí být, jaký žár musí mít, aby průmyslně zpracovali a vypočítavali, že kolik dokážou prostě spálit lidí od dětí po staré, za den. Chápete, že to normálně inženýrsky plánovali? To je šílené. To je prostě zhmotněné, ty světovládci to zlo, to prostě nemá období. To nemá nic společného s lidským uvažováním. A Bůh se na to díval a dopustil to. Čiže z duchovného světa je velice pravděpodobné, aspoň já si to tak myslím, možná se mýlím,
Ale ak se mýlím, tak někdo, kdo má reálnou touhu mě z omilu dostat a vysvětlit mi pravdu z čistého porozumění, ne z nějaké revnivosti, ať se přihlásí a mi to řekne. Ale já vám řeknu, jak si to vykládám, proč je to holokaust, proč to byla spalovaná oběť. Já si myslím, že Bůh normálně dopustil, vybral, aby zahynuli ty, kteří se dostali k němu. Okamžitě. To si myslím já aspoň. Uznejte, že ak po lidsku mluvím, tak je to minimálně milé, ne? Já, kdyby jsem byl Bůh, takhle uvažuji, a dopustil by jsem tohleto, že tam více miliona dětí zahynulo, že tam zahynuli starci, ženy, že z pohledu fašismu tam bez rozdílu hynuli lidé, bez zmilování, bez ohledu, a selekce byla dělaná kvůli cílům těch nacistů. To je šílené úplně. A kdo to Bůh dopustil, tak podle mě ty zázraky, že normálně nechal na zemi ty, kterým dal možnost Židům k pokání. Čiže takového bezcharakterného člověka židovského v tom getu dal do toho Sonderkommanda, který to dělali. To víte, že do těch pecí spalovali ty Židy, ty vězni, že to nedělali ty Poláci nebo ty Němci. To znamená, že Bůh normálně, je to paradox, já si to myslím, že vybral ty nejlepší, které z té doby prostě odstěhoval do nebe. A ty takzvaně horší nechal, ať mají milost na zemi, ať poznají Boha a činí pokání. A celému světu ukázal, poslouchejte. To je předobraz. Když přijde antikrist, tak Bible říká, podle mě největší soužení bylo, ta atmosféra v Evropě musela být šílená. Proroctví říkají, že prostě neuniknou, že není taková díra, kde by se schovali. Víte, co to bylo za šílenství, jak ty lidé schovávali v těch pivnicích ty Židy za tými umělými zdmi? A samozřejmě, kolik jich schovali, ale kolik jich neschovali. Víte, co to bylo za duchovní atmosféru, že vlastní muž svoji ženu zapřel, protože je židovka. A proroctví se naplnili. A Bible říká, že přijde takové soužení na svět, jaké tu ještě nebylo, když se zjeví antikrist. A bude mu dána vláda nad všemi rasami, a tam je napsané, že budou umírat svatí, abyste věděli, že oč tady jde, o jaký boj na věčnost. A Bůh to dopustí. To znamená, že ak tady budou křesťané, ak tady budou křesťané v době soužení antikrista, tak budou průmyslně vyvražďovány. Je tam napsané, že to nebude zacíleno na křesťany. To bude, rozumíte, že na to nemusí člověk věřit v Boha, aby se nechtěl poklonit před antikristem. Chápeme se. To bude takový zrůda, že to zjevení, že to je prostě zlý světový vládce, budou mít aj ty, kteří nebudou poznat Ježíše. Chápeme se? A všichni tyto budou systematicky vyvražďovány. Já jsem vám říkal, že se napojím svatým duchem, že toto čeká tento svět. Máme naději, že budeme vytrženi předtím. Haleluja. A potom říkám, musím se za něho modlit, nevím, co ho to napadá. To jsou apokalyptický pohledy. Ano, je to z apokalypsy, je to ze zjevení. To je zjevení, to je ukázání věcí, jak jsou. Tak vám to ukážu, kde to je napsané, že to tak je, jo? Nájdete zjevení 13. kapitolu. A stále jsme v úvodu do duchovního boje. A znáte, že Ježíš říká, modlete se,
abyste byli hodní, abyste tomu utekli. Amen. Možná ty Židé se nemodlili, možná se modlili a možná pro některé Bůh vypůsobil, že utekli holokaustu a pro některé způsobil, že z holokaustu na věčnost jako spalovaná oběť utekli do Božího království. Já bych to tak udělal. Ne? Víte si představit, když jedno dítě vešlo do sprchy, ani nevědělo, co se s ním děje. Z lidského pohledu to je totálně šílené. Z Božího pohledu ani nevědělo, jak se k němu dostalo. Je to tak? Víte si představit člověka, který tam prožil 3, 4, 5 let. Viděli jste ty na kost vychudlé lidi? Že v jakém utrpení žili? Představte si, že někdo vešel do plynové komory, ani nevěděl, že kam jde, že jde do sprchy a prostě omámený a už mu nebylo nic. Představte si, že tam někdo vyhubnul na kost. Představte si, že se odsaď dostal, potom se najedl boršču a zemřel, anebo skoro zemřel, a potom se dostal na tu loď do Palestiny a tu loď nepustili na palestinské území a on několik měsíců na té lodi strádal a potom ho dali do utečeneckého tábora na Kypr. A zemřel tam. Jaké utrpení prožil oproti tomu, který prostě za pár vteřin omdlel v té plynové komoře a když už spálili jeho tělo, mu to bylo jedno. Je to tak? Třináctá kapitola, mluvíme o chodte do celého světa, dá nám je veškerá moc na nebi i na zemi. Ten boj je globální. Víte, co to znamená? To je, není dobrý slovo, protože lepší slovo je univerzální. To se netýká jenom zeměkoule, to se týká celého vesmíru. To je tým bojem, který my bojujeme, v čem se nacházíme, je celý vesmír. My teď nahlížíme do duchovního světa. Bratři a sestry, my nebojujeme proti tělu a krvi. Náš boj není pozemský. Člověk jako takový není ta vrcholná entita, za kterou nic není a on je tým zlem. Ale za ním my jsme lidé, my se rozhodujeme, na koho stranu se přidáme. My se rozhodujeme, jaký boj budeme, či budeme bojovat, za koho budeme bojovat a jak budeme bojovat. Či to pochopíme, že či budeme ve vítězným týmu, který bude přemáhat. Však si dej otázku, že či by si se zařadil do miliardy Arabů a vybral si islám, anebo či by si se zařadil do 10 milionové židovské armády, kde je vycvičený každý. Proto, když půjdete do Izraele, poslouchejte, v Izraeli je vycvičen k boji každý. Muž i žena. V Izraeli v knihkupectví si hledá knížku 18-letá židovská dívčina, která má na zádech rubsák, na zipsu má plišového medvídka a vedle M16 nabitou. Každá izraelská žena nad 18 let vystřílit ze samopalu tak, že by si neuniknul. Každá. Hubená, tlustá, normální, ví v polospánku sestavit M16 nabit a bojovat. Čeho je to odkaz? Že v Božím království bojuje každý. Poslouchejte, duchovní boj není pro pastory, není pro evangelisty, není pro apoštoly. Duchovní boj je pro křesťany. Amen. Proto ten boj, to bojování mu musí a měl by porozumět každý ty svý pozici a bojovat dobrý boj víry. No dobře. 13. kapitola. Šelma z moře.
A uviděl jsem jinou šelmu vystupovat ze země. Měla dva rohy jako beránek, ale mluvila jako drák. Vykonává všechnu právomoc té první šelmy v její přítomnosti. Všimněte si, že řeč je furt o celý moci. Jo? Tam není, že má určitou právomoc, že má půlka armády, tři čtvrtě armády. Vždycky je to celé. Jsou v duchovním světě dvě království. Království temnoty a království světla, Boží království. Amen? Černobílý. Dobro a zlo. Bílá patří nebi, černá patří ďáblovi. Tak to je. Je jenom dobro a zlo a mezi tím je dělící čára, bojová linie a žádný yin-yang. V Božím království není nic zlého. V království temnoty není nic dobrého. Haleluja. Takže veškerá právomoc první šelmy má i druhá šelma, vykonává všechnu právomoc ty šelmy, nutí zemi a její obyvatele, čiže vidíte tady globální záležitost, moc nad celou zemi, aby se kláněli té první šelme, její smrtelná rána byla vyléčena. Činí veliké znamení, takže nechá i oheň z nebe před zraky lidí sestupovat na zem a svádí obyvatele země znameními, které jí bylo dáno, učinit před očima šelmy. To je obrovská masivní duchovní síla, svádí obyvatele země. Když vidíte ty duchy, které svádí obyvatele, že co to bude tohle, když prostě antikrist přijde na svět. Říká obyvatelům země, aby činili obraz šelmě, která měla ránu od meče a ožila. A byla jí dána, aby vložila ducha do obrazu té šelmy, takže obraz šelmy promluvil a způsobil, aby byli zabiti všichni, kteří se nepoklonili obrazu šelmy. A působí, aby všem malým i velkým, bohatým i chudým, svobodným i otrokům byl dán cejch na pravou ruku nebo na čelo a aby nikdo nemohl kupovat ani prodávat a kdo nemá cejch, jméno šelmy nebo číslo jeho znamení. Zde je moudrost, kdo má rozum, ať porozumí číslo ty šelmy, je to číslo 666. No a počkejte, chci pročíst. Takže ten duch, ale jak chci pročíst, ano, dále. Takže pozoruj. A bylo jí dáno, aby rozpoutala válku proti svatým. Spozornite, jo? Čiže tady je řeč, kde nerozděluje Bible lidi na věřící, nevěřící, co se na celém světě bude dít. A teď prostě rozpoutá válku proti svatým. A aby jí přemohla, a byla jí dána moc nad každým kmenem, lidem, jazykem i národem a budou se jí klánět všechny obyvatelé země. Jejich jména nejsou od založení světa zapsána v knize života a toho zabitého baránka. Má-li kdo uši slyš, kdo má jít do zajetí, půjde do zajetí, kdo má být zabit mečem, bude zabit mečem. Zde je vytrvalost a víra svatých. Amen. Co je tam napsané? Kdo bude zabíjen? Nejdřív ty, který nenaplní všeobecný pravidla bez ohledu na víru, kterou bude chtít antikrist nastolit. A zatím bude rozpoutaná válka proti komu? Speciálně proti svatým. A říká, někteří půjdou do zajetí a někteří budou zabiti mečem.
A říká, že zde je vytrvalost, tu se ukazuje vytrvalost svatých. Teda ty Židé po tom všem, co prožili, stále šumař na střeše si povzdychnul, ak poznáte to dílo, že Bože, proč si nevyvolil někoho jiného. Dalo by se to vyvolení jakoby před světem říci, že já se ho vzdávám a nechte mě být. A on věděl, že to nejde. Tak jako křesťané vědí, že to nejde, protože ten boj je duchovný. Jak máš ducha Božího, jak je tvé jméno zapsané v knize života, ak si povolán k tomuto boji, aby si stál na místě pánovém, tak jednoduše, ak by si dostal sem, anebo ak jsou to lidé, kteří se tehdy obrátí, tak doma moudrost rozumí, že to všichni vědí, že za cenu mučednictví půjdou do Božího království. A některý obejdou, že půjdou do zajetí a zažijou vysvobození od pána, když přijde v tisíciletým království. A ten film chvíli poté, to víte, že tam zůstali nevytržení křesťané, kteří takzvaně nešli prvním spojem domů vytržením, potom se v soužení obrátili a řekli, že to mi už nestojí za to s tou známostí. Všichni jsou už v nebi. Všichni jsou už v Mexiku, Buenos Dias, já taky jdu. A už potom naberou tu smělo za Antikrista, že toto mi už nestojí za to. První vlak jsem zmeškal, ale druhý nezmeškám klidně, už ať mě zabijou, ale Ježíš je pán. Amen? Teda toto je globální boj a takhle se vyvalí síla Antikrista na svět a Bůh, a my žijeme v době, kdy máme dospět k dobrý věrný služebník a máme dospět k vytržení. Amen? A kdyby aj to vytržení bylo někdy potom, co bude takhle řídit Antikrist, tak aj na nás platí, že tu je víra a vytrvalost svatých. Že tu na zemi Ježíš říká, nebojte se, kdo může zabít vaše tělo. To znamená, že rozumíte tomu, že v izraelské armádě, když chodíme do Izraela, už jsme tam dávno nebyli, ale musím to zařadit, jednou, nikdy jsme nebyli, já jsem jenom jednou nechtěl jít do muzea holokaustu a vedle je národní hřbitov a jsou tam oddělení, a je tam oddělení, kde jsou pohřbeni všichni z jomkypurské války. Je tam oddělení, kdy jsou pohřbeni všichni ze šestidenní války. Je tam oddělení Mír pro Galileu, kde jsou pochovaní. Je tam celá sekce, kde jsou pohřbeni vojáci z libanonského tažení. Z 82. Z 2012. To znamená, že umírají aj vojáci v té armádě. A Bible toto mluví. Teda rozumíte, že fyzická smrt v životě křesťana není nic výjimečného. A když je to takhle, a když ten boj je globální, a když je univerzální, a je to na život a na smrt, to znamená, že ďábel, milí bratři a sestry, ďábel, nechce jenom tě utlačovat. Ježíš to řekl jasně, on přišel na to, aby kradl, vraždil a zabíjel. Amen? To znamená, že on tě chce zabít. Teda já bych sem chtěl dneska v zhromaždění ti říct. Ďábel chce, aby si předčasně umřel. A je pracuje na tom. Ha? Tak jsi naivní. Čiže z Bible bude žít podle toho, že nebojujeme, že já nebudu bojovat. On chce zabít kohokoliv, malé i velké, věřící, nevěřící. On si nevybírá podle víry, nevíry. O nás je napsané, že nás chce více, jenže my jsme o mnoho silnější. To znamená, ak se posilujeme v převahe jeho síly, tak Bible říká, že pod našimi nohami, že před námi je slabý,
s námi nechce bojovat. Je tak zbabělý, že jednoho nebojujícího, nevěřícího člověka chce zničit, lehčej vyvršit se na něm, ale rád by nás. Rád by nás, ale ten, který je v nás, je silnější jako ten, který je ve světě. Prosím tě, víš tak uvažovat, že toto je vážný boj na život a na smrt. Celý lidský život. A že se můžeš posilovat v převaze jeho síly a žít jeden pokojný život. A že strategie, že budu dělat, že ďábel tady není, že to ti nepomůže. Víš, že ti to nepomůže? Řekni haleluja. Ale víš, co ti pomůže? Řekni, no, řekni, co mi pomůže. Židům, Efeským 6.12, vraťme se tam, jo? Jdeme říct si velice důležitou věc. Bratři, sestry, my máme jméno Ježíš. Když přijdeš do zhromaždění a vzýváš jméno Ježíš, jsi obrovský nebezpečný pro ďábla, obrovský nedotknutelný. Ježíšové vítězství, když se na identitu vrátíme zpátky, našeho ducha se ďábel nemůže dotknout. Čiže my máme totálné bezpečí v duchu, my z ducha můžeme postoupit Božím královstvím do naší duše, z duše úspěšně být duchovný, z duše do našeho těla. My máme nárok na duševní zdraví a klid a pokoj v duši. My máme nárok a zbraně na náš klid a pokoj a zdraví v těle. My máme nárok a pokoj na uspořádání našich okolností, aby ďábel byl daleko za hranicemi našeho života. A my máme sílu, aby jsme zautočili a vešli do tábora nepřítel do světa a nastolili Boží království. Haleluja. Když zajmuli letadlo letící do Tel Avivu z Řecka, z Aten a do Entebbe, somalského Entebbe, anebo etiopského, zavezli to letadlo. Víte, co udělali Izraelci, izraelské komando? Jak vytvořili vládní kolonu toho diktátora, černý Mercedes, dva Range Rovery a celé komando přeletělo tým americkým bombardérem pod radary na letiště, vystoupili, naimitovali vládní kolonu. Všichni teroristi si mysleli, že diktátor krajiny přichází na letiště, vystoupilo komando, všechny je vystřílelo, vzalo všechny rukojemníky a za několik hodin byli zpátky v Izraeli. Zahynul tam bratr Benjamina Netanyahu, který velel tomu komandu. Velký hrdina. Ale ze 105, myslím, 103 zachránil. Dva rukojemníci asi zahynuli, 103 oslobodili. Na území nepřítele. Jedna chvála přišel, že musí vzít do tábora nepřítele. Teda my jsme povoláni k velkým vítězstvím. Haleluja. Takže je napsané, nebojujeme, náš boj není proti tělu a krvi, proti lidem z masa, ale proti duchovným mocnostem. A ten efeským, oblečte celou zbraň Boží, abyste mohli obstát proti úzkočnosti nástraha. Neboť náš zápas není proti krvi a tělu, ale proti vládám, proti autoritám, proti světovládcům této temnoty, proti duchovným mocnostem zla v nebeských oblastech. Náš zápas, řecké slovo, je tam použité řecko-římský zápas. Poslouchejte, v řecko-římském zápasu
je boj tělo na tělo takový, kde se využívá úplně všechno. Tam záleží úplně na všem. Na maličku, který jeden soupeř druhý mu vtlačí do ucha nebo do oka. Tam záleží na tom, že mu pákou prostě láme kosti anebo vyklubuje klouby. Prostě je to totálně intenzivní boj, v kterém se využívá všechno. Chápete? Pokud je boj na život a na smrt. Víte, vítěz je ten, kdo má život. Viděli jste ty americké thrillery, kde v ringu bojujou, že vítěz je ten, kdo zabije toho druhého. Řeknete mi, tam jsou pravidla nějaký, viděli jste to, že něco se nesmí? Myslíte si, že ďábel něco nesmí? Že bojuje tak, že něco nesmí, lebo bojuje podle pravidel? Ne, čiže jak my bojujeme s ďáblem? Podle pravidel? Chápete, lidé to nechápou. Jak Izraelci, proč Netanyahu vyslovil válku? Protože to všichni vědí, pokud je totálna válka na život a na smrt, tam nejsou žádný pravidla. Pravidla jsou tam, kde nejde o život, ne? Tam můžou být pravidla, kde jsou pravidla, tam je nějaká hra. A nejdete tuto duchovní skutečnost vysvětlit Arabům, to znamená ty, kteří křičí, že Izraelci zabíjejí děti. Ale Izraelci zabíjejí děti a plnou zodpovědnost za to nesou Arabi, kteří se za ty děti schovávají. To znamená s Kalašnikovem jít do školy a odsaď střílet je vojnový zločin. Nebezpečí smrti ty arabské civily vystavil Hamas, ne Izrael. Kdyby neudělal to, co udělal, Izrael by nezabil ani jednoho Araba. Za smrt všech civilů v Gaze nese zodpovědnost Hamas. A ty duchové můžou takticky prostě říkat, co chtějí, odvolávat se na co chtějí. A to, že se využívá všechno, teď je špičkový vynikající film Golda, to vám doporučuji se na to podívat, je to o Golde Meirové, o jediné premiérce v historii Izraele, novodobého státu Izrael. Kdy Henry Kissinger řekl, já jsem americký občan, jsem ministr zahraničí a jsem Žid. Ať si to uvědomí. A ona říká, jo, to je její nejslavnější výrok, jen si ty uvědom, že my čítáme ze zadu dopředu. Jsi Žid, ministr zahraničních věcí, až potom americký občan. A tehdy se dohodli na tom, že kvůli zájmu Američanů jim dala 48 hodin ještě, aby potřeli ten útok na Jomkipurské válce. Protože jde o život. A všechny tyto věci z hokeje aj z války vzpomínáme, že víte, proč jsme my křesťané? Protože nám nejde o požehnání, nejde nám o vnoučatka, aby zpívali v besice písničku na prvním místě. Jde nám o život. Jde nám o život. O holý život. Křesťanství je boj o holý život. A když vybojujeme holý život, a když ten holý život vybojujeme na věčnost, co jsme vybojovali v Kristu Ježíši, tak nám jde potom už aj o oblečení, aby jsme nebyli nahý, holí. Potom nám jde už aj, aby jsme nebyli hladoví. Potom nám jde už aj o to, aby jsme byli sytí. Potom už nám jde, aby aj naše děti to měli, aj naše vnoučata. A potom nám jde o to, aby to měli každá generace. A aby Boží království se rozšířilo. A potom nám jde o to, aby to měli aj ty, kteří Pána neznají, kteří nepatří do naší rodiny. Haleluja! A když bojujeme proti vládcům, a proti temnotě,
Tak tady skončíme a budeme pokračovat ve středu a já tě pozývám na modlitby zítra. Haleluja. Jednoduchá otázka. Kdyby si žil ve městě Sderot, to je to město, na který Hamas dostřelí a nejvíc raket tam střílí. Kdyby si v nějakém tom kibucu žil, chtěl by si mít samopal doma, nebo nechtěl? Chodil by si na střelnici, bavilo by tě střílet, tomu věř, a jak? A jak? By se všichni jako na blázda na tebe dívali, kdyby si byl pacifista, že jak se ochráníš. Já se tě ptám, když ti v království duchovním nebojujeme proti tělu krvi, jde o život, tak ty nemáš žádné zbraně? Oblečte celou zbraň Boží. Ty nechodíš vážně do zhromaždění, tebe to vážně jedno, ty nechceš, aby jsme tě vysvobodili. Ty chceš stále být zajacem, vy, bratři a sestry, vy, který nechválíte tu spolu s námi, který byste tady měli být, který máte na to svoje důvody. Ty nechceš chválit Pána, ty nechceš evangelizovat, ty nechceš se modlit, ty nechceš se učit střílet a být ne jako do prázdna, ale zasazovat nepříteli rány. Chceš být zajatej v těch svých věcech, jako Gilad Šalit 6 let v Gaze, aby nad tebou Hamasaci vládli, aby tě živili a dávali ti jídlo, aby tě používali? A nebo chceš být svobodný? Chceš být v Boží armádě? Tak si to ujasni, ať přijde na tebe zjevení, protože Pán je dobrý, je mocný a bojujeme proti mocnostem v povětří, proti světovládcům. A když se podíváte do řeckého originálu, takže ten boj je globální, toto platí v Austrálii, v Americe, všude. Ak to platí všude, ak platí všude, že jsou to světovládci, a ak platí, že Ježíši byla daná veškerá moc na nebi i na zemi, tak je boj všude a vítězství možné všude, i v Olomouci, v tvojím životě všude. Amen. A poslouchejte, jak Bůh tady založil zbor, tak je tady nějaká armádní síla, ne? Tak mezi námi je Pán, jsou tady anděle, tak v táboře nepřítel prostě něco založil. Tak prosím, otevři oči, že z pohledu duchovního boje, ak znáte operaci Antropoid, kdy byl Gabčík s Kubišem vysazený do protektorátu, tak procitni, že kdo je kdo, kdo za koho bojuje, protože já ten příběh mám velice rád, protože já jsem tady byl vysazen, nebyl žádný zbor, nebyla žádné seskupení armád, to, které je teď. A v naší historii ta ďábelská kontrarozvědka duchovná chce udělat dvě věci. Rozdělit Boží armádu. Ďábel nemá nervy a čas na to. Na to je pánem Belzebubem, má muchy, má démony. Ak je tady nějaký slabý bojovník, tak řekne, že dvě smradlavé muchy na něho pošle, aby ho zničili v té armádě. Ale v případě, že je armáda silnější, tak ví, že ji musí rozdělit. Že tam musí najít někoho, kde vypůsobí solidní rozdělení. A když se podíváte, co vyučuje Ježíš, tak se stala zvláštní věc. Ježíš, kterému je dána veškerá moc na nebi na zemi. Když demonstroval tu moc, to znamená, že mu to strašně silně fungovalo. Dokázal prostě vykopnout démona jedným slovem z hluchého němého tak, že ten aj mluvil, aj slyšel, aj viděl, slepého a němého. Aj viděl, aj slyšel, hned na jedno slovo. Komu sloužili, mi řekněte, komu sloužili ty farizeové?
Najdete Matouš 12. kapitola a tam dneska skončíme a přemýšlej. A zařaď do svého života tu část života, kde budeš duchovně bojovat, kde budeš vědět, že bojuješ dobrý boj víry. A všechno z toho křesťanského života, z pohledu duchovního boje si zařaď, co si ceníš, co tě posiluje v převaze jeho síly, v čem máš nádej, že budeš přemáhat ve svém životě až do Pánovho příchodu. Amen? Ak nejsi ochotný se jen dostavit na mobilizaci do zhromaždění, jak by si byl ochotný zemřít za Pána? Jak ty nemůžeš být ani dezertérem, pokud si ani nenastoupil? Amen? Bratři a sestry, už chápete, proč se musí chodit do kostela? Řekni, budu chodit do kostela pravidelně. Teď se myslí náš sbor. Do sboru budu chodit pravidelně. Kým budu v armádě, tak budu bojovat. Kým budu bojovat, tak budu bojovat v armádě. V jednotce, ke které mě Pán přidělil. Haleluja. A buď ti to dojde, nebo ti to nedojde. Ale když ti to nedojde, tak přemýšlej, co bude přemáhat v tvém životě. Kdo bude přemáhat v tvém životě? Kolik jsem řekl, Matouš? 12. Poslední místo, jo? Strašně, extrémně důležité. Věřím, že tvoje mysl je teď zřízená, že chápeš nějakým věcem. Ha? Víte, jaké v tom náděj přemáhat, být ze jeho síly? 12. A který verš jsem řekl? Nahlas? Hlas? 22.12. Tehdy k němu přivedli démona, démonizovaného, který byl slepý a němý. Poslouchejte, víte, proč k němu přinesli právě slepého a němého a proč k němu nepřinesli malomocného? Protože všechno to, co je tady napsané, režíroval Bůh. Aby jsme dneska mohli kázat, ne? Protože slepí a němí může těžko bojovat. Teda, ak toto nevidíš, jsi slepý. Ak takhle nebudeš jednat ústy, mluvit si němí. A nemocný. Ale když tě Bůh uzdraví, musíte uzdravit ze slepoty a nemoty, aby si mohl nastoupit. Já jsem ještě neviděl prostě armádní jednotku slepců ze samopalmy. Alebo nemí důstojníci. Jak se nemí může modlit? Musí být uzdraven, ne? Jak slepý může se samopalem bojovat, když nevidí, musí být uzdraven. Řekni, slepý a němý musí být uzdraven. No, takže donesli slepého a němého k Ježíši a právě nedonesli k němu člověka se svrabem anebo s neštovicema, ale slepého a němého, který byl slepý, uzdravil ho tak ho uzdravil, že mu neprošla horečka, ale uzdravil ho tak, že němý a slepý mluvil a viděl. Víte, kdy je uzdravený slepý? Když vidí. Víte, kdy je uzdravený němý? Když mluví. A byli ohromeni a říkali.
Snad to není ten syn Dávidu, když to uslyšeli farizeové, to znamená, že když to viděli, tak syn Dávidův, jo? Hned věděli, že na něho se vztahují proroctví, že tady přišel Mesiáš. Mesiáš je ten od Boha, který je pomazaný, má tu schopnost, je vystrojený k takovému boji, má takovou právomoc, že toto dělá. Chápete, tam, kde to funguje, toto dělá. Ježíš toto dělá, Ježíš to dělá lehce. Stále, celý svůj křesťanský život toužím a každý, kdo hledá Pána, touží, aby to fungovalo dokonale, úplně dokonale. Ježíš říká, když vám to bude fungovat, když budete bojovat dobrý boj víry, tak budete křízit mrtvé. A skřízit mrtvého znamená mu uzdravit všechny orgány najednou. Slepý to je prostě jenom oční specializace. Haleluja. Takže toto říkali, to je Mesiáš. Tam, kde toto funguje, to je Mesiáš, to je syn Dávidův. A syn Dávidův je mezi námi, amen, takže my chceme, aby to fungovalo. Chcete to, aby tady mohl být každý uzdraven? Amen, každý. Že tu tak funguje pomazání Mesiáše, že tu to všechno funguje. Nechceme, aby tady byla jenom šunka a sýr, ale chceme Hemendex, ne? Haleluja. Kanadský tým. Sebevědomí, sebeidentita, sebeuvědomení si, že spolu s Kristem sedíme v ponebeských oblastech, jo? Tak, jako oni řeknou, chápete, víte, co jim oni řeknou? Vy jste Kanada. Vy tak tam hrajte jako Kanada, ne? Vy jste Kanada, tak já vám říkám, vy jste Boží děti. Vy jste děti Syna Božího, nejvyššího. Haleluja. No a potom jsou tam farizeové a ty to vidí takhle. A to je velice zajímavé. Když to uslyšeli, farizeovi řekli, tento člověk vyhání démony jen moci Belzebuba, vládce temnoty. Belzebub znamená vládce much. A keďže je tam vládce, tak si řekneme jednu obrovsky důležitou věc v duchovním boji. Ježíš však znal jejich myšlenky a řekl, každé království samo proti sobě rozdělené pustne a žádné město nebo dům sám proti sobě rozdělený neobstojí. A jestli vyhání Satan Satana, rozdělil se sám proti sobě, jak tedy obstojí jeho království? Vyháním-li já démony z moci Belzebuba, v čí síle, čí moci je vyhánějí vaši synové, proto oni budou vašimi soudci. Jestliže však já vyháním démony v moci Ducha Božího, pak už k vám přišlo Boží království, haleluja. Víte, co jim Ježíš řekl? Víte, co oni řekli, když řekli, že Belzebubem? Dvě zásadní myšlenky, kdy teď končíme a přemýšlej velice nad tím. První je, že když farizové řekli, že on vyhání knížetem Belzebuba, satanem, ty nižší démony a mouchy, my nebojujeme proti tělu a krvi, ale proti světovládcům, mocnostem, knížetem, duchem zla v povětří. Víte, co nám Bible zjevuje? Že království temnoty je vysoko organizované, za prvé. Vysoko organizované. A ďáblovi to, jak má zorganizované své království, funguje vysoce, vysoce, vysoce. Z toho můžete vidět, jak mnohí křesťané jsou totálně hloupí. Tak, jak nám Tim Kispel kázal. Neuraz se, že říkám takové slovo, protože přišel a řekl, že v listě Galackým v originálu není o nerozumný Galaťané. Tam není ta korekce 21. století, že místo klameš, řekl si nepravdu, lebo to zní lépe. O nerozumný Galaťané zní lépe, ale v originálu je, že vy hlupáci.
To je trochu výstižnější, ne? Že o, nerozumný Galaťané, kde jste udělali takovou malou chybičku, máte tady prostě něco, bebínko, smítku na košilce, ne? Řekli mi vy hlupáci. Jste úplně, úplně hloupí, pokud tělem dokonáváte. A křesťané vědí být extrémně hloupí a naivní, když si myslí, že jak funguje. Poslouchejte, 2000 let odolává Božímu království, království temnoty. Ta organizace je neskutečně vysoko sofistikovaná a silnější, mocnější je jenom organizace Božího království. A Ježíš řekl, jak přišlo Boží království, tak ví rozložit aj království temnoty. Čiže to je první věc. Vysoko organizované. A to, že Ježíš vyhnal démona a to, že farizeové viděli, že to je taková pravomoc, že v případě temnoty toto by musel samotný Belzebub dělat. To je zajímavé, ne? Jako měli známost a jako mají. Vědí, že slepému a němému démonu by věděl v království satanovém poručit, aby okamžitě odešel jenom samotný Belzebub. A když viděli to, jakou sílou a mocí byl osvobozen od toho démona ten slepý, tak absolutně, co jim řekl na jiném místě, vy bloudíte, vy neznáte ani písma, ani moc Boží. Ale je zajímavé, jak dobře znali strukturu satanovho království farizeové. Bo teď by ne, vždy jim Ježíš řekl, že vy jste z otce ďábla. Normálně byli posedlí ďáblem, normálně tomu chápali, že i jejich otec je tady přítomen, jenže řekli ano, ano, byl by tady přítomen, kdyby tady skutečně byl přítomen a kdyby jsem nebyl tady já. Ale ak jsem já vyhnal démona duchem Božím, tak se k vám přiblížilo Boží království, tak se k vám přiblížilo něco, co je vysoko na celou špičkově strukturalizovanou, organizovanou hierarchii satanova království. To je první věc, kterou si musíme uvědomit, že my absolutně musíme být posilovaní v převaze jeho moci, když chceme dosáhnout to, že tato moc je s námi. Že svatý duch je s námi, amen? A druhá věc je, říká Ježíš, že a království je rozdělené proti sobě, tak nemůže obstát. Víte, co Ježíš řekl? Že království temnoty není rozdělené proti sobě. Tam všichni bojují pro jeden cíl. Nran geta, nebo Cosa Nostra. Když se někdo dostane do struktury mafiánský, tam je skoro nemožné se odsud dostat. Jak se dostane z takové struktury někdo? Jenom Boží milosti, jenom komandem andělů z nebe. Je to tak? Proč? Protože království temnoty je vysoko organizované a totálně kompaktní a nerozdělitelné. Protože ďábel, co udělá s tím, kdo se... Co udělá capo di tutti s někým, kdo se zbouří? No zničí ho. Zničí ho. Ale takhle to v Božím království nefunguje. To znamená, ďábel ví, křesťany, já nemusím, já je chci zabít a předtím, jak je zabiju, mně stačí jednoduchá věc. Já je nemusím zabít, já je nechám zabít samých sebou, já je nechám, aby se rozdělili. Oni se nezabijí v začátku, oni prostě se toho zdráhají projevit se jako já. Mafián se toho nezdráhá. Chápete, mafián zabije vlastního syna za to, že narušil jednotu klánu, ne? Křesťané toto vědí, že toto mají zakázané, že? Křesťané mají zakázané se jenom křivě dívat na sebe.
To znamená, ďábel, ďábel řekne, mně stačí, když je rozdělím. Protože Ježíš říká, že stačí, aby byli rozdělení a okamžitě jejich moc klesá a dostávají se na nižší úroveň. Je to tak? Každé rozdělení v církvi oslabuje každého. Kdo je účastný toho rozdělení? A jeden je naivnější jako druhý, když si myslí, že ne, když si myslí, že tím rozdělením ten, protože ten jeden si myslí, že ta druhá strana je vina, ten druhý, ale když je aj jedna strana vina toho rozdělení, tak samozřejmě je oslabený aj ta nevinná strana. Protože Bůh měl asi nějaký záměr, když byli spolu, ne? Takže Ježíš říká, že Boží království, že ak je království jakékoliv rozdělený proti sobě, tak neobstojí a oslabí se. A tím dává najevo, že Satanové království a království tohoto světa a všechna ta temnota je vysoko organizovaná a strukturalizovaná a na samém vrchu je Belzebub, samotný Satan, který řídí všechny ty démony. Ale přichází tam Ježíš, pán pánu a král králu a říká, jak já prstem božím, duchem svatým vyháním démony, tak se k vám přiblížilo Boží království. A Boží království je spravedlnost, pokoj a radost ve svatém duchu. Haleluja. Takže nejenom, že odešel tento slepý a němý démon, ale ten člověk, co ho nosil, byl svobodný, svobodný. Haleluja, svobodný. Haleluja. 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 A co potom Ježíš vyučuje? Že ďábel řekne, toho si poznačte a toho nechte na pokoji. Toho my se budeme bát jako čerta. Ne. Ale říká, že na co počká ten démon? No kým se zdáli Boží království, ne? Kým Ježíš odejde. Potom přijde ten slepý démon do toho uklizeného domu, ne? A co bude chtít udělat? Bude ho chtít znovu obsadit. Myslíte si, že Hamas, kdyby mohl, neudělat to, co udělal? Že teď si to vyčítají? Je to, a to jsme neměli udělat, to se musíme poučit. To jsme přehnali? Nebo by to udělali znovu? Udělal by Satana démoni znovu? Však to Ježíš říká, přijde Antikrist a ty démoni budou dělat to samé. Ale Ježíš bude dělat to samé. Protože Ježíš je ten istý včera, dnes i na věky. Haleluja. Takže, ak si silný v pánovi a někdo ti řekne, nějaký šaman, že vlítne na tebe nějaký zlý duch, kletba, prokletí nebo co, tak ty víš, co řekneš, člen kanadského týmu. Nad si dá pozor démona kletba, aby na něho svatý duch nevlítnul. Mě to strašně pozbudilo. Jednou jsem viděl takový americký film z vězenského prostředí a tam jeden vězen druhému vyhrožoval a řekl mu prostě konečně pravdu Božího království, že ať ho neštve, lebo že na něho vlítne jako svatý duch. A říkám, haleluja, konečně. Amen? Haleluja. Řekni, mám svatého ducha. Haleluja. Svatý duch je na mě. Postavme se. Haleluja. Kirlamo šalamantara labasia lamantas. Haleluja. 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 Duch pánův je na mě. Řekni. Duch pánův je na mě. Pomazal mě. Aby jsem zvěstoval zajatým evangelium, evangelium, dobrou zvěst. Aby jsem poslal zajaté na svobodu. Aby jsem uzdravil skrušené v srdci. Haleluja. Na mě je Duch Svatý.
Na mne je Duch Svatý. A když je Duch Svatý na mne, je se mnou Boží království. Aleluja. Přiblížilo se Boží království. Spravedlnost, pokoj a radost. Tam, kde je Svatý Duch, tam je království Boží. Tam je spravedlnost, pokoj a radost. Tam je nejvyšší moc Božího království. Před moci sklonit Belzebub. Aleluja. Není moc, která by obstála před Svatým Duchem, který je na mne. Aleluja. Ve mne. Aleluja. Otevírám se před Svatým Duchem. Svatý Duchu, vítej na tomto místě. Aleluja. Zahrajme na závěr chválu. Pozvedni ruce k Pánovi a stoj pevně v boji a přijdi zítra na modlitby. Jdeme bojovat, přemáhat, posilovat se v převaze jeho síly. Haleluja! Slyšíme všude zvukne svatý boj, probíhá ve jménu Pána. Ježíš je králem vítězným, vítězové jsme, ďábel poražený. Náš Bůh je na straně naší stále, přišel nám dát život nový. Ve tvých rukách je celý život můj, Ježíši, u tebe jsem v bezpečí. Srdce v ohni mám, ve kvůli tvé, zakřičet toužím, Ježíši, tebe chválím.